Takže zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry Euro Truck Simulator. Tady si mě připletly nějaké věci, hele, kde to mám, tyjo, tady. Zdravím všechny řidiče, řidičky, hráče a hráčky u dalšího pravidelného pátečního konvoje tady z ETS na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, díky za komentáře. Jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím tak. Takže vítám vás u pravidelného konvoje. Dneska nás čeká pořádná porce kilometrů. Bude to nějakých 4000. Počítám s tím, že zhruba do půl desáté pojedeme v rámci streamu jako vždycky. A poslední zakázku, která se týká cesty z Glasgow do Kalmaru a je k tomu potřeba DLC Skandinávie, si zase zajedeme tak, jak jsme to dělali už několikrát. To znamená na Discordu, už potom jenom tak jako mimo stream. První zakázka bude taková trošku předváděcí, mrknem se na ty vaše nástřiky, které jste vytvořili. Pokud budou potom nějaké komplikace, tak dalších zakázek můžeme pokračovat tak, že budeme ty konvoje, že budeme ty návěsy že ty návěsy když tak vrátíme, uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde, jestli to bude nebo nebude nějaká komplikace. Takže zdravím Michala Jančíka, Michala Matuse, Pavla Markusa, Tomáše Žižku, Denbeses, Ludiga, Mareku, Slowpridera, Martina, Tomáše zdravím, Lukina zdravím. Tak, my jdeme do poslední, před náma je vlastně poslední týden měsíce března. Jak jsem psal dneska na Discordu, naši řidiči se spontánně, nejde mi vzít stejná zakázka. Hele, uděláme to tak, že po této zakázce ty návěsy vrátíme a budeme jezdit normálně v normálních návěsech, protože toto bude asi jenom komplikace. Tak si vem nějakou jinou zakázku, výška máme jet. Je to Mnichov VVGC, takže tam se přesuneme a hotovo. Každopádně, jak jsem říkal, tak naši řidiči se spontánně rozhodli, že prostě se stanou nejlepší firmou v ETS na světě, což se nám momentálně daří, protože v rámci celkových statistik na traky je naše firma Krobot Transport jasně první. Zatím najezdila 2 miliony 44 tisíc kilometrů a za náma druhá portugalská Trans Norte Sul má 1 712 000, takže náš náskok je momentálně zhruba nějakých 330 tisíc kilometrů, což nevypadá vůbec špatně. Dneska do toho pořádně šlápnem. Pokud budete mít čas, zájem a náladu, šlápneme do toho i v neděli, kdy bude speciální stream od 18 zase do 21 z ETSka, protože se blíží ten poslední týden a bude potřeba zabrat. A samozřejmě, že za týden, příští pátek, už budeme v půlce konvoje, protože příští pátek jedeme konvoj od 12 do 24 hodin. Bude to 12 hodinovka, už to bude asi takovej, myslím si, že třetí nebo čtvrtý konvoj, který takhle pojedeme. Takže to jenom tak na začátek. Myslím si, že všechno máme, všechno je jasný. Já skočím tady do voiceu. Čau kluci. Tak, hele, já jsem připravený, pojedu. Chtěl bych jet tu první zakázku druhej za někým z vás. Jo, takže si pojedeš první prcku. Já myslím si, že můžem jet, že není na to čekat, že je kolik 18, 11, já pojedu druhej, ty tady vosáku, prosím tě, počkej na poslední, jo, a jedem, hele, čeká nás první zakázka, to je kolik, 500 kilometrů. No. No, hele, když tak si udělej svoji zakázku, pro nás je důležité, aby ta zakázka končila v tom Mnichově VVGC a můžeš si jako vylézt vlastně cokoliv, že jo, nemusíš jako, můžeš si vytvořit svoji zakázku, no. A jak jsem říkal, uděláme to u té druhé zakázky tak, že ty návěsy vrátíme a budeme jezdit jako tak, jak jsme jezdili, asi to bude jednodušší. No ale to já jsem, oni to tam nemají jako volbu, víš, já jsem to tam. Protože mě to, já jsem to tam dal přesně jak říká Carlson
a neměl jsem problém, no. Tak. Samozřejmě furt můžeme udělat to, že by jeden z nás jezdil jako bez návěsu, jo. A od něho by si ti, co by jim to nešlo, mohli kopírovat, no. A nebo si můžou vytvářet, no. Tak. Hele, uvidíme, zkouška, nikdy jsme to nedělali, tak to teďka zkusíme takhle. Tak, zdravím Vlada, Svobí ho zdravím, nazdar chlape, Martina Bartu zdravím, tak jestli mám řadící páku, ne, jezdím, zdravím Lukin, neslyšíte kluky ve voiceu, něco řekni. Osáku, řekni něco. Haló. Ještě? Haló. Teďka by to měli slyšet, ale. Teďka. Hele, co jsem chtěl, teď jsem o něčem mluvil. Jo, jezdím bez té páky, ty konvoje jezdím bez té páky, protože by to byla komplikace. Ale pozor, už mě došla ten nadstavec, hele. Ten už mám. Smrdí to jak bolavá noha. Klasický Čína. To prostě smrdí úplně klasická Čína. Jako. Ale jinak to asi bude dobrý, no. Jakože teď musím jenom vyřešit, jak si to dám někde tak, abych to měl, hele, možná jeden moc rychle, člověče. Myslím si, že můžeme jako chvíli zpomalit ještě, protože oni než se od tam vymotají. Jasně, tak určitě tam 50. Nechal úplně unést taky, člověče, no. Dejme pajcku a jedem. Takže mám to doma. Vypadá to dobře, mám to tady přikvapený, že vám to ukážu. Je to takováto krabice, to mě překvapilo, jak je to malý, takže se na to pak můžeme třeba podívat. Má to 3 čudlíky a myslím si, že to bude fungovat dobře. Na těch 12 pozic to bude jako fajn, já větší převodovku nebudu používat a bude to dobrý. Tak robote Pepe jede poslední teda. Jo, já jedu super. Nějaký skoro předposlední. Street Dog Prey psal, že ještě nemá náklad. Se ho tam ještě hledá. Tak, dneska mám hele toto. Jsem vytvořil, hele, jako já jsem to vytvářel. To je, podle mě to je teda nějaký DLC, jo, že to není úplně volný skin, který se dá přepracovat, ale já mám rád ty červený barvy, no. To je prostě moje oblíbená barva, červená a modrá. Jak se k tobě, k robote, připojím? Hele, je potřeba mít stažený Trackers MP, na Trackers MP se musíš registrovat, momentálně nás můžeš asi tak za hodinku potkat v Mnichově ve firmě VGCC a od tam sama můžeš pokračovat dál. Plánujeme jezdit až do 9:30 na streamu a já si myslím, že s klukama tak do 11:00 na Discordu. Čeká nás Remeš, pak jedeme do Anglie, Plymouth, Glasgow, Kalmar a uvidíme kam ještě dál. Jenom malá oprava, v Mnichově budeme za půl hodiny. Díky. Tak a jinak teda v rámci ještě naší soutěže 10 000 jarních kilometrů, aby jsme to trošku oživili, tak doufám, že už máte všichni, kdo jste tady na konvoji naježděných těch 10 000 kilometrů. Kdyby ne, tak máte poslední týden na to, abyste najeli 10 000, ty kráso, tak teď mě to tady pěkně laglo. 10 000 kilometrů pro naši firmu za měsíc březen, každý, kdo najede 10 000 kilometrů, tak jde do speciálního slosování o věcný ceny. Když to budete sledovat, tak neustále tam ty ceny přibývají, takže dneska jsem tam dal 3 speciální ceny, které nám věnovali z SCS, a sice pro 3 vylosovaný je tam připravený ATS West Coast Bundle, který obsahuje základní hru, nějaký 2 mapy, teď nevím přesně který, a obsahuje to DLC Forest Machinery. Takže jsou tam pro vás speciální sady ATS-kových map, takže pokud ATS-ko nevlastníte, tak je to šance, jak se přidat k naší firmě i pomocí ATS-ka, protože samozřejmě to, co jsme, zdá se, že jsme na dobré cestě, co bychom mohli zvládnout v ATS-ku, tak budeme chtít pochopitelně zopakovat i v ATS-ku,
Takže to máte šanci. No a v jednání jsou i další ceny. A pokud se to všechno podaří, tak tam bude i teda nějaká, řekněme, symbolická cena straky. Takže uvidíme. A tu bych teda potom, tu, jestli to všechno klapne, tak ta bude pro první tři jezdce, který najezdí v tom březnu nejvíc kilometrů. Takže tam i tam je o co soutěžit. Najet co nejvíc kilometrů. Protože pro prvního, kdo najede nejvíc kilometrů za březen, už cenu mám od traky. Uvidíme, jestli tam bude i pro druhýho, i pro třetího. Zdravím Baldafura, nazdar chlape. Čau, čau, čau. Čau Aji, zdravím. Tak, my tady jedem, nevím, jak jste na tom. Já zatím vzadu dobře. Kolik to máš kilometrů? 490. Jo, my máme 460. Ale možná... Tak, jo. My jsme potřebovali vidět, kolik to má teda ten Pepe ještě na konci. Nepsal? Zatím mi nepíše, když tak Pepe, když ti nefunguje mikrofon, tak píš do toho, do chatu. Jako ve hře, ať píše do chatu. No já to neuvidím, takže to musel být blízko něho. Tam bude asi nějaká vzdálenost, z které se to dá sledovat. Jo, protože je za mnou hned. Tak, zdravím Ifox. Zapomněl, no, takže hele, takhle, takže 10 000 km máme rozjetých, ceny už jsou připravený, téměř všechny, takže je potřeba zabrat. Vypadá to, že máme hodně slibně nakročený, jo. Díval jsem se na statistiky, tak za loňský rok naše firma, za celý rok, v rámci ETSK najela nějakých 7,5 milionu kilometrů za celých 12 měsíců a letos, jak jsme do toho šlápli, tak už jenom dneska, k dnešnímu dní, máme nějaké 4 miliony 600. Mám pocit, že něco kolem 4,5 milionů. Myslím si, že to dotáhneme snad na, nechci říkat na půl, na 5 milionů si nejsou úplně jistý, ale kdybychom to dotáhli na těch 5 milionů, tak jako budeme mít jako teda obrovský nájezd. Ono to samozřejmě trošku klesne, to jsou ty začátky. Nový košťata vždycky dobře metou, ale... Tak, čau, minulý týden jsem si... Jo, jo, no hele, to nevadí, když ti... Hele, důležitý je, aby ti vyšel na ten pátek, hele, to je důležitý konvoj. Myslím si, že můžeme jet už prcku, hele, normálně těch 65. Příští pátek jedeme normálně už, teda normálně, už jedeme mimořádný konvoj, 12 hodin, s tím, že mimořádný konvoj bude probíhat tak, že od 12 zhruba do 2 do půl třetí pojedeme základní mapu, takže to bude pro všechny, co mají základní mapu. Potom vyrážíme normálně mimo prostě do DLCčkových map, pojedeme, uvidíme, co se namane. Nebudeme si jako nějak zásadně plánovat trasu, protože s ohledem na to, že nevíme, kolik nás bude, jak se budou odevzdávat ty zakázky, tak to necháme tomu nějaký volný průběh. A od 18 hodin se potom zase na zhruba 2-2,5 hodiny vrátíme do základní mapy, aby s náma zase mohli jet ti, kteří nemají nějaký DLC, a zhruba po 21. hodině potom na těch poslední 3 hodiny zase budeme vyrážet mimo základní mapu do nějakých DLCčkových lokací. Jinak všechny ty zakázky budou zhruba do těch 1000 km, tak abyste vždycky měli během nějakých 40 minut možnost se připojit, když přijdete později, nebo když budete muset na chvíli odejít. No a myslím si, že bychom mohli dát nějaký zajímavý číslo. No. Budeme si to nějak, zkusíme to nějak jako sledovat, kolik bude ten nájezd za ten pátek, ale já předpokládám, že bychom za pátek měli jako třeba 250-300 tisíc kilometrů udělat. No ale hele, uvidíme. Zase nebudeme si tady dělat nějaký vzdušný zámky. Tak, Inlama, mám tu páku, je super. Hele, jako páka to chápu, že je super, já spíš jako řeším fakt jako kam si ju dám. No. Mám teda nějaký jako nápad, jak si ju připevním, takže uvidím. Uvidím. Tak.
Tak, první zakázka je taková menší teda. Ty krás. Ty kráso, ty jo, tak teď to tady pěkně cuklo. Byla tu melá, má 425, hele v pohodě, my máme 380, takže tak akorát. Myslím si, že to je tak akorát. No jinak s čím jedu, samozřejmě jedu s volantem Thrustmaster T248, jedu s panelem SiteTech a jedu se snímačem pohybu očí a hlavy, takže vidíte, že držím ruce na volantu a můžu otáčet pěkně pohledem. Vzal jsem jim tam teďka tento týden do traky takovou moji, po roce používání, takovou nějakou moji, řekněme, zpětnou vazbu na to, jak se mě to celý rok používalo. Tak jsem jim to tam napsal pěkně. Doufám, že jim to k něčemu bude, ale myslím si, že k ničemu. Myslím si, že jim to k ničemu nebude. Protože to jejich, když to zhrnu, to jejich zařízení funguje úplně perfektně. Jako fakt, jako to je skvělý, aplikace jednoduchá. Blbý je, že ta implementace do těch her je prostě špatná a oni to určitě nejsou schopni jako ovlivnit. Což je toho jasný příkladem ETS-ko, kde ty možnosti toho nastavení jsou jako neskutečný a nikde jinde takový prostě nejsou. No ale uvidíme. Takže kolik to máme, jak to má, jak jsme na tom, hele, jo, ještě, to ještě v pohodě. Ululu, olala, teď jsem přiměl úplně někam jinam. No a kdybyste se k nám ještě, já myslím si, že všichni, co jsou v chatu, tak už jsou v konvoji, jako. Tam asi už nebude nikdo, kdo by nemohl jet. Teda kromě těch, co jsou v práci. To je samý sjezd, ty brďo. Tak. Ty kráso. S váma jezdil, ale ETS mi začalo padat při loadingu mapy a nevím co s tím. Hele, tak já bych zkusil určitě, nevím jak se to jmenuje, ta funkce. Verifikace souboru, to je jedna věc. Zkusil bych náš Discord, tam Petra, Petr S93, ten je jako snad, jako tam není člověk, který mu by neporadil. Takže to bych vyzkoušel a uvidíš, no. Klasicky. Pak bych zkusil prostě vystoupit, nastoupit. Ty krásu, kdo to je? Nějaký Rusák, Ukrajinec nebo Běloruč? No, to může být kdokoliv. Dneska jsem to teda, hele, hoši, dneska jsem to stíhal tak tak, jako na stream. Něco tam bylo na dálnici, něco tam bylo. My tam máme takový zúžení, teď tam mě, kolik mám paliva, no, no, všem jsem mám. Takže něco tam bylo, takže jsem musel sjet. Teď jsem sjel, tam to o moc jako líp nejelo, ale pak jsem se dostal teda jako už jako dobře. Ale ze začátku jsem, tyjo, prvních 9 kilometrů jsem jel jako 30 minut. Což jako není dobrý. A hlavně se mi to teda často nestává, jo. To fakt bylo ojedinělý. No, ta klasika. Vůbec nevím, co píšeš, kam. Asi hledáš 18 řidičů. Kámo, ty jsi úplně mimo. Já nevím, jestli on teďka čeká, že my všichni odejdeme z té naší firmy a přidáme se k té jeho. Taky ne. Pepe mu odpoví odkazem na firmu na naší a je to. Bude kamera, tak vidíš, že už ju testuju, AI, vidíš, že už ju testuju, já, hele, já to prostě nestíhám.
co všecko já bych chtěl dělat, tak to vůbec jako nestíhám. Takže... A to bych tady musel uklidit, víš, že by mohla být kamera. Tak jako pozor, bacha. To už tady zase je... Musím dát trošku do pořádku. Ale takhle je to v pohodě. Možná bude jenom taková. Já mám dneska ježdění plný kecky. Byl jsem na pobočce, takže jsem strávil celkem 5 hodin za volantem. No, to chápu. To byl nějaký rusák. To byl. No, hele, já to taky chápu. To ježdění dokáže být únavný, jako to reálný ježdění dokáže být fakt jako únavný. Nevidím ten dravej výraz při řízení. Až uvidíš ten můj smrtelný pohled zabijáka v Call of the Wild, to budeš čučet. Prostě to bude. Jo, tak já to jdu sválně, víš, aby se to... Jak se zapnou ty stěrače? Jo, dělejte si ty, hlavně držte ty rozestupy. A pozor. Já tady sedím nějak divně. Nemám ten volant uprostřed, teď nevidím to levý zrcátko, ale už to asi, no uvidím, ještě si to rozmyslím. Kolik to máme? 267 km. Ten začátek tak nějak mě přišlo jako odsejpal a teď je to taková jako trnkačka. Já mám 303. 303 máš? Mhm, jo. Jsme nějakých 40 kiláků, v pohodě, úplně na pohodu. Hlavně, že má game jen fokinská. Tak. Budu se šetřit na tu 12 hodinu. Hele, na 12 hodinovku všichni prostě spijou do 10, do 11 a pak se vyráží, jako bude to dlo... Hele, takhle, jinak. My jsme to vždycky jezdili jako s Ludvíku ve špatný čas, jo. My jsme to vždycky jezdili od večera do rána, jo. To prostě jako teďka, když to pojedeme od oběda do půlnoci, tak by to mělo být jako podstatně jednodušší, no. Takže si myslím, že to dáme úplně na pohodu. A hlavně, my jsme schopni tady v tom počtu, co jsme, tak udělat za... Jezdíme od 18 do nějakých 22, do 23 hodin, řekněme, jezdíme. Takže 5 hodin a za těch 5 hodin jsme v rámci toho streamu schopni za ten den, protože jsou i nějaký jiný nájezdy, co udělají jiní kluci, tak jsme schopni udělat v ten pátek, když se podíváte, tak my jsme schopni udělat 140 000 km. Takže když pojedeme jednou tak dlouhou dobu, tak bychom 300 000 měli udělat. Fakt si myslím, že bychom 300 000 mohli udělat. Když by měli nějací kluci někdy jindy ještě během toho dne třeba ještě jiný nájezdy, že by nejeli ten náš konvoj, ale jeli by si něco jiného, tak třeba 350 000. To jim úplně vytřem zrak těm firmám. Teda my máme docela velký náskok, 300 tisíc, to je jako dva dny ježdění náskok, jo. Takže teďka, dneska si dáme, v neděli, hele, tam máme ten mimořádný streamek, mám tam vymyšlenou trasu, pojedeme z Brna na Korziku, nebo na Korziku, jo, takže tam si uděláme takovou zakázku, nevím, kolik to bylo, 1600 km po zemi, plus bychom tam mohli přihodit něco, tam taky něco namotáme, takže si myslím, že se ten náš náskok bude pomalu jako zvětšovat, no a nemělo by nám to utéct. To bude zase ten den zabitej. Tak hlavně musíš vytáhnout volant a bude zakázku.
No, hele, jak se dostaneš pod naší firmu? Pokud seš, hele, nejjednodušší to máš, pokud seš u nás na Discordu, tak my tam máme roomku, která se jmenuje kro.bot. V té roomce, když dáš příkaz vykřičník firma, tak ti vyskočijou všechny odkazy a všechny důležité informace ohledně naší firmy. No když nemáš, tak je to blbý. To, hele, tak to potom, potom tam je šance, že... No ale musíte mít, kluci, to Tracky App. Musíte mít tady tu aplikaci Tracky App. A tady v té aplikaci, já nevím přesně, kde byste... Nevím, kde se to tady jako vyhledává, ta naše firma. V té Tracky App je vlevo VTC katalog a tam jsou všechny firmy a když tam zapíše Krobo Transport, tak mu to tam pošle a pošle žádost. Jo, ty si vlastně v tom Tracky App vezmeš to VTC, konvo, VTC katalog, dáš prohlížet, tady si dáš název. Kolize, tady menší. Krobo Transport. A pak už to půjde samo. No, dobře. Ale je potřeba mít tu Tracky App. Tu aplikaci. Dobře. Jedem rovně, kluci, já jsem tady jenom, jak jsem tady šmejdil v té aplikaci. Tak jedu. Už se zase soustředím na cestu. Dá se tvůj Discord používat i s bezvěřeným? Nedá. Náš Discord se dá používat jenom s ověřeným telefonním číslem. Ale hele, jako pokud si jako svůj nový Discordový účet propojíš, ty můžeš jako udělat propojení toho Discordového účtu jako na nový účet, u toho starého ti to zmizne a přidruží se ti ten telefon k tomu, tomu novému, tak to není problém. Ale náš Discord se dá používat jenom s ověřeným telefonním číslem. Tak, díky moc Tonko Brázdičovi, díky moc za odběr, chlape, takový potřebujeme, Brázdiče silnic, to mi potřebujeme. Díky a vítej, bandě, chlape. Tak, posledních 153 km. Takže hoši, do firmy bereme všecky, my máme jednu jedinou podmínku a sice, že nesmíte jezdit zakázky, na kterých bychom prodělávali. To je jediný. A jak jsem říkal, my budeme v březnu nejlepší firma na světě. ETS-ku v Tracky. Budeme nejlepší firma na světě. No, ale když si na tom novým účtě, co máš teďka, dáš jako vlastně, když si tam zadáš, že si ho chceš párovat s telefonním číslem, nebo ověřit přes telefonní číslo, tak on ti to automaticky od toho starého účtu oddělá, jo. Takže ty prostě můžeš jako říct, já to chci, mělo by to tak jít, hele, jo, já žiju v domnění, že to tak jde, takže je dost možný, že mám špatnou informaci, ale ty bys měl říct, že to chceš normálně spárovat s telefonním číslem nebo uvěřit, tak, on ti to řekne, který, ty řekneš tady toto 999-87650 a on ti to udělá a z toho starého to zmizne. Hele, já když jsem se kámo narodil, tak ještě v Praze nejezdilo metro. Tak jsou mladý. Neudělá, píše mi to, že propojené s jiným účtem. Tak hele, neumím poradit, no. Omlouvám se, neumím poradit, ale my s ohledem na to, že máme jako komunitní server, tak to je forma serveru, který používáme, tak na ten se můžou přihlašovat jenom lidi, co mají ověřený telefonní čísla. Je to nějaký důvod zabezpečení toho serveru, přece jenom je nás tam 4500, tak už se potřebujeme nějak chránit. Takže mrzí mě to, hele, ale musíš to nějak, budeš to muset nějak vyřešit. Já jsem ale myslel jako sludíku, že když tam nejezdil metr, že tam nebylo ještě ani postavený, kámo. Ještě tam nebylo ani postavený.
jako... Teď jsem odpověděl Alex Gaming, kolik mě je roku. Dej tam číslo na segru. Tak tam může dát klidně číslo na mamku, jako, tam může být jakýkoliv. To vlastně jako tě k ničemu nezavazuje. Předpokládám, že mamka nepoužívá Discord, takže to tam klidně může být na ňu. To vlastně jako, jako jediný, co je, to je totiž jediný podle mě, k čemu to slouží, to telefonní číslo, aby si někdo nemohl jako dělat na daný server prostě další a další účty, tak je to tady tímto omezený. Přece jenom ta telefonní číslo je nějaká limitující záležitost toho, jak vytvářet ty fejkový účty, proto to tak je. Takže klidně prostě můžeš tam dát telefon na někoho jiného z rodiny, hele. A nebo, no ne, to už bych šel jako dál, to už je jedno. Připravil mě ona, bacha, jede. Chlapi, je mi přes 30 a rodinu nemá. No ale furt máš nějakou mamku, ne? A taťku, tak tam dej prostě mamčino číslo. Hotovo. Mamka Discord nepoužívá, tak je to vyřešený. A jediný, co bude muset udělat, tak jednou podle mě nějakou SMS-ku asi nějak ti přijde něco, já ani nevím, jo. Je to vyřešený. Přijde tam asi 6-místní kód. No, přesně tak. Hotovo. A už to pak zase nebudeš potřebovat, protože pak už ten telefon vůbec ničemu nepoužije. Nepotřebuješ. Hele, to je jen taková rada, rozumíš? Ludvík, tak teďka z Ludvík se tady asi myslíte, jestli s Ludvíkem budeme trošku přeměřovat mý Jory, koukám, kdo je jako starší. Jo. Kolo bylo ještě jenom během metro bylo součástí vážný debat. Anarchistický kruci. Jo. Hele, to bych si měl poslechnout, už jsem to dlouho neslyšel. A já obdivuji, že si ti to tam chce vypisovat, kámo. Jako, jak to vypisuješ, když jedeš? Já mám problém jako držet ten volant a ještě abych něco vypisoval. Munich Nord. Takže máme za sebou pomaličku první zakázku. Ježíš, mám to teď, co jsem zas... Asi jsem to tak měl vždycky. Asi jo. Kde jsou ta časy, když jsem... Kolik má ta Scania na je to KM? Myslíš ta moje? Tam má málo, kam. To je nějaká, já to tam někomu ukradl ve firmě, 61 tisíc. Je to tak. Jo. Hele, já tam vždycky nějakou čapnu, kterou můžu předělat, jo, takže tuto jsem předělal, takhle. Jedem rovně, jo, furt, já už jsem chtěl odbočovat. Dochází mě palivo, no, tak jak musím, budu muset jako natankovat. Blížíme se dokonce ke konci první zakázky. 20 kilometrů. Jo, hele, to bude dobrý. No, já jsem zvědavý, hele, hoši, na ten velikonoční konvoj. Samozřejmě, že uděláme i ten vánoční, teda, jo. No, s tím počítám. Takže já počítám letos ještě s jedním, jo. Jeden bude teďka velikonoční, jeden bude ten klasický vánoční a uvidíme, jestli uděláme vánoční nebo silvestrovský, to si ještě promyslíme, ale to je daleko samozřejmě. No, ty krásu, pěkně to tady teďka glitchlo. No, uvidíme, jak nám to půjde, že jo, tomu přece jenom ten konvoj. Já jsem si vlastně napřed myslel, jak to nebudem všude říkat, že jeden konvoj, a pak jsem se rozhodl. Jo, tak to si žádný, že jsem to napsal.
pak jsem si říkal, že to zas tak moc jako nikde říkat nebudem, protože aby jsme si to jako nějak tak jako zase užili. Skoro, že nyní ETS na PlayStation 5, a já si myslím, že ta doba se blíží jako. Myslím si, že se to blíží, kdy bude ETS na PlayStation. Kam jede? Tak ten to nedal. Tady je docela jako fermon. Mírem kam? Tak buď tam čekají v té firmě naší, nebo tam stojí nějaký konvoj. Tak teď úplně nevím teda, jo. Ne, tak tam je nějaký konvoj, kámo. Tak to je ostrý. To je ostrý, protože tam je nějaký konvoj. Tak to tady bude pěkný mazec. Takže potvrdit. Tak šups. Já jdu rychle se tam podívat, v čem budete přijíždět. Táčka, ať tam vidím ty vaše traky už. Tak. No a když tak můžete už jako vzít prcku, nějakou zakázku, klidně další. Ano, už na tom pracuju. Remeš. Jo. Euro Akres. Berem to zase do těch našich návěsů, nebo zahazujeme návěsy? Tak teda? Já bych to vzal, jestli to jsme teďka dovezli sem, tak to snad dovezem i dál, hele, zkusme to. Dobré, beru cibuli. Ber cibuli, prosím tě. A to tak. Bude pálit. Stano Adam, hele. Výborný, tam jede další nějakej, teďka to tady bude lidí, kámo, jak hrom. Hellrider. Hercibulář. Papol BC. Pojď, kámo, najci. Pojď. Neboj se toho. Tak. KRMB. A oni mají skoro stejný nick jak my, hele. Takže to jsme se tady pěkně potkali jako dva konvoje, čověče. To teda čučím. Tady je nějaký. To jsem neviděl, to jsem přehlídl. Mistr Rybář, jasně. Tam je hvězdičkář, tak to nic. Papol, OK. Dozin. Martin Mar. BC je titul. Bakalář. Řidič bakalář, nekecej. Tak to je hodně ostrý. Tak, Kaja, klasika. To je náš rozvářeč párku. To je jeho oblíbený ten. Skin. Inlama. Pojď, kámo. Pojď. No, kolik tady je lidí, jenom tak by the way teďka, 67, tak to je jako slušný. Ne, kdo to tady couvá? To je toto. Proč tady couvéš? To je blb. To je blb šon. Mission. Tak to je hodně ostrý tady, kluci. Prosím tě, máš tu zakázku? Prcku? Jo, založil jsem ju. Otázka je, jestli ti to půjde načíst. Já se podívám.
Jen tak by the way teda. Subifans, můžeš najíždět do firmy, jo? Pokud má na sobě... Ty škrtly autička, tak on už je v bezkolizní zóně a můžeš najíždět. A jen jde mě to vzít, no. Protože já mám nějaký podle mě jiný návěs, než máš ty, že jo? Já mám plachtu. Já mám taky plachtu. Počkej. Hele, ale teď jsem něco udělal, kámo, a už mě to jde. A nevím, co jsem udělal, ale už mě to jde. Tam se dá odškrtnout jako jeho trailer a potom si zaškrtneš owner's aha, trailer. Ty odškrtneš ten copy player jo, trailer. Jasně. Mhm, a pak chápu. Si můžeš, jo, protože to já jsem udělal, jo, jo, máš rek, kámo. Jo. Dáme sraz na první benzínce? Jo, to jsem chtěl říct, to jsem chtěl říct právě. To jsem právě chtěl říct, že... Dobré, tak... Že já budu stejně muset tankovat. Hele, počkej, až jo. Se všichni tady ještě dáš nám dojedou ti další a pak může to normálně odjíždět. Já mám tu zakázku už nakopírovanou, pojedu mezi posledníma. Ty už klidně jeď na... Já se podívám, kam nás to vede. Já nemám teda ten náklad, takže ještě nevím kam. Ale normálně jeď a na první benzínce se sejdeme, protože tady to... Jo. Kluci se tady pěkně rovnají teda, hele, to je jako všechna čest, čověče. To je tak, jak jste to chtěli, jenomže oni mají všichni Mercedesy. Oni jsou úplně stejní všichni, ty krásno, no nekeci. Tak to je hodně. Čau Bertus, nazdar chlape. Jsi to SVK. Pojď si to, můžeš najíždět. Pojď si to, můžeš jet, hele, to už můžete jet kluci. Nemusíte pokud tam má ten, pokud má ten před vama nad sebou ty škrtly autíčka, je v bezkolizní zóně a že je návěs na cestě, tak to vůbec nevadí, normálně můžete najet. No tady děláme pěknou tu, čověče. Pěknou kolonu. Jako, já vůbec nevím, kde ten náklad mám brát, jo? To je jako blbý, že to musíš jako vzít. Ne? No, ty ho budeš mět samozřejmě vzadu u těch garáží. Tam se najíždí na kolmo. Ty kraso, já vůbec nevím jak. F5-ko, jo. Pod F4-kou máš 5-ku, taky zkus máčknu. To by se ti měla oddálit a přiblížit kamera. No. Když ji budeš mačknout, jasně. Vidím, tak máš stejně. Tak, teď už to... No, já tam teda jako budu mít problém jako nadsouvat. Že tady ještě je ten blbej, ten. Jeď. Já to tady objedu, podívám se, kde to mám a potom budu couvat. Pak to mám. Tady už to vidím. To mají kluci jako smůlu, no, že jsme zrovna přijeli. Vymysleli jste si to dobře. A co to vezeme teď konc? Cibuli. Cibule. A už můžete normálně odjíždět kluci, předpokládám, že prcek už je na cestě k nějaké benzínce. Ano. Tak,
Šups, nakládám. Tak. Zdravím Davida. Tak, počkej. Tak, teď nakládám. A to vytrvá chvíli. Nakládám. Tak, jedu, dívám se, kde je ta benzín. Jo, ne, tady, dobrý, tak to najdu. Takže kluci, kdo máte naložený, tak jděte na tu benzínku, hele. Úplně na pohodu. Já tady počkám mezi posledníma, abych věděl, že jsme někomu... Jo, tady, takhle. Tak, odbrzdit a jedem. No, já vidím, že kluci si to pochvalují, že jsme tady. Kluci něco píšou. Ty jsou z toho nadšení určitě. Ty kráso, teda. Jo, a toto jsou naši VVGC. Jo, chápu, kluci, chápu. Hele, ale zase je dobrý, že si s těma návěsama trošku ladíme, jo? Tak, jeďte, já tady počkám do posledních, kluci. No, tak... Proč to je takový bordel? Pojďme se podívat. Tak, takhle to tady vypadá, hele. Tak, takže kluci, teď jsem se vám nemohl v tom chatu fakt jako věnovat, sorry, protože to byla těžká jako tady situace, jo. Jak se připojím? Pavle, musíš si stáhnout aplikaci TrackersMP, trackersmp.com, tam si tu si stáhneš aplikaci, zaregistruješ se tam, propojíš si se účtem Steam, to je otázka 5 minut a nás najdeš zhruba za 40 minut v Remeši, jedem do firmy Euro Acer, simulace 1. Nic víc nepotřebuješ, hele, to je bez problému, každý se může přidat k našemu konvoji. Tak kluci, jeďte, já tady stojím schválně, abych vyjížděl mezi posledníma. Jsem tady já, je tady Karl, je tady někde ještě, ne, tak. Takže kdo máte kluci naložený, tak prosím vás, jako jeďte od nás, jo, ať víme, ať se to nenatahuje. Takže... Jasán, kluci, tak. 56 řidičů tady. Já tady teda vidím, že už jsou tady jenom dva krobotě, ne, kecám, to bude víc, počkej, jak se to udělá, takhle. Dva, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, no, ještě tady je kroboťáků dost, ty kráso. Pěkný, kluci, pěkný, hele, jo, fakt jakože, jo, my se s ním naučíme. Co myslí o Jardy Větrníkovi, o Jardovi Větrníkovi, tak to vůbec nevím, kdo je. Se říká bordel, ten kolečka. Tak. Hele, jedem. Ještě tady pár řidičů je. Jedu, jo? Tak já jedu, Pepe. Já budu potřebovat tankovat, prosím tě. Takže počkej tady na poslední dva a když budou už jenom dva zbývat. Dear Crobot Exit Company, as soon as you take your load. Už jedem. Co tam psal ještě? Jasný, my už jedem. Tak, ale si zase, jako hele, zase si nás budou jako pamatovat, jo? Prostě, to bude Crobot Transport. Jo, už jedem. Tak, takže to máme, jak mě to zmizne, SCSkem. Tak. No, nahrávám, nakládám, to bychom mohli mít jako hymnu, čověče, ne? Kdo to zpíval? Kaja God? Nakládám, a to mi trvá chvíli, nakládám. Tak jedem, já musím natankovat. Jak je to daleko na tu benzínku? To bude kousek. Takže dneska druhá zakázka 700 km do Remeše a z Remeše nás bude čekat hodně velká výzva, hoši, protože pojedeme do Anglie a pojedeme přes to. Tam se musíme domluvit potom na té trase, to si musíme ještě potom říct, ale chtěli bychom jet přes Eurotunnel.
jo, tady kdo to je, Luky, klasika, to jsem si myslel, jak jsem viděl ten návěs, tak jsem viděl, kdo to je, Luky. Ten má vždycky tak třikrát větší návěs, než má ten tahač. Já teda, když si koupím větrní... Toto je kdo tady? Jo, dobře. Jedem, kluci, jedem s medem. Nevím, jestli to ten Luky jako vytáhne, tyjo. To jsou vždycky velký oči a dívej se, jak to dopadá. Rengen je tady. Čau, Johnny. Johnny! Ne, to nebyl Johnny, to byl Harry. Harry, jdu do baráku. Klasika. Nevím, co mám dělat teďka. Tak to udělám potom. Nejedou mě blinkry, ale nedá se nic dělat. Tak budeš muset otevřít okno a mávat rukama. Ne, já tady na tom volantu prostě zmáčknu něco. To se přepne do nastavování volantu. A já prostě nevím, jak se ho mám odejít. Takže ten volant musím vytáhnout z USBčka, vrátit zpátky a už to zase v pohodě. Tady tak prostě jak jsem měl testech. Tady jsou takový páčky na boka a to prostě o to, když zavadím, tak se to nějak přepne a já jsem lenošný zjišťovat, co se s tím děje. Leošek 2007, zdravím tě, nazdar chlape. Ale hele, plno věcí funguje, ale ty blinkery znovu nefungují. Klaxon třeba funguje. A proti nám jede další konvoj, dneska je to prostě konvojový den. Pátek. Ale ti jedou taky ve stejných kamionech teda, jo. Ale ti teda musím říct, mají jako pěkný rozestupy. No. Ale ti mají teda rozestupy. Jasný. Nazdar, kluci. Jo, hele, tam jsem ještě nebyl na té benzínce. Tam jsem ještě nebyl. Co to bylo ten zvuk? Hele, to bylo oznámení, že překračuju svoji povolenou rychlost. Já to tam mám, vlastně v tom traky up nesmíš jet jako, aby se ty zakázky počítaly, tak musí jet do senior do nějaké rychlosti, nesmíš ju překročit a já bych tady nějak bláhově, ju nečuměl jako do chatu a nepřekročil to, tak mám tam takový oznámení. Tak, a kam jedem? Hele, teďka jedem do Remeše, nemám ten blinker. Teďka jedem do Remeše, jedem druhou zakázku z Mnichova do Remeše 700 km a máme tady sraz na benzínce, budem dotankovávat. Než jsem byl na magnetický a už nejedu. A už nejdu, nekecej. Ty, tak to není zas tak hrozný. Hele, já na to chodím teďka co flek, úplně v poho, kámo. Tak, počkám. Dneska hrajeme důležitý fotbal proti Norsku, no. A pak je nějaký přáteláček z Arménii. Mám pocit, že je to z Arménii, ne? Já pojedu tady do toho druhého boxu, protože podle mě tady ten Stano Adam už bude jezdit. Jo, dobře. Jeď. Tak. Tak, takže brzda, vypnout motor, dotankovat a pak si dáme reset po volantu. Málem mi vylít mozek. Tam je jako zajímavý, že to musí dělat strašný randál, ta magnetická rezonance. To by mě zajímalo, jaký to dělá randál, když nemáš ty jejich sluchátka, jo. Tak, takže jdem na to. Tak.
jasně, jedem dál. Tak, takže to je. A jedem. Odbrzdíme. Velký randál, no tak ty jsi na tom, tak ty jsi měl na tom taky večenej vařenej, ne? Bertus Hernais. Hele! Hele, kluci, tady ukažte, jak to tady vypadá. Jo, oni jsou tady tito pěkně jako postavení a vyjdu tady. Jsem tam byl asi tak pětkrát, no. Hele, počkejte, ještě nevyjíždějte, kluci, protože podle mě tady nejsme všichni. Já jsem si říkal, že jste tam měli stát a mohli jsme tady udělat takovou fotku, hele, hoši. Už nikam nejezděte. Ne, nikam nejezdí. Zůstaňte tam stát. Jsme všichni, jo, říká Pepe. Hele, tady jsme mohli ještě, kluci, na té si... Hele, vy už co jste odjeli, tak jste odjeli. Vy co jste neodjeli, tak tady doparkujte do těch volných míst. Pár jich tam bude. Já si to tady jenom vyfotím a jedem dál. A jedem dál, jo. Já si tady udělám jenom pár takových foteček. Ono to je, sice teda je... Sice je ve tmě, ale je to pěkný. Dobroš, jednu mám, hele. To jsem nechtěl, chtěl jsem dát to. To můžem jet, kluci. Můžeme jet, kluci. Já zase, než se dostaneme do tempa, tak pojedu celou dobu 50, jo? Poslední, ať potom řekne, že můžeme přidat. Jo. Já si myslím, že tam pojede Pepe, takže Pepe jde potom jako vědět. Já se tady zařadím za tady toho přede mnou. Za Icik a jeď, chlape, pojedu za tebou. Koukám, že toho Pepeho tam ti borci trošku nakazili. Sám, tak teď to tady mám. Pro mě méně chápavého, jak se připojit aplikaci Track mám. Hele, dej si tam vyhledávat ty firmy, v těch firmách si dej vyhledat Krobotransport a tam by měla být někde volba jako připojit se do firmy. Jo, tak by to tam mělo jako fungovat. Teda pustím ještě jednou do toho, abych to tady pro ty méně chápavý ukázal. Tak ty dáš VTC katalog, dáš tady to prohlížet, tady dáš vyhledat Krobot Transport, jo, a přivyběhne ti tady ta naše firma a někde tam potom bude jako připojit se do firmy, to už nevím, to už nedokážu komentovat, jak to tam, kde, jak vypadá, ale takhle to bude. Tak. Jinak robota, já čekám na ty benzínce, jo, zatím se to tady moc neposouvá. My jedem, ale hele, tak my jedem 50, jo, takže úplně v pohodě nás dojede ty kluci. Tak, ještě nemám schváleno, no, hele, to je, musí ho tě kluci schválit, no. To je jediný, tam se prostě čeká, no, takže je dost možný. Hele, ale ten konvoj můžeš s náma jet, aniž jako máš schválenou tu žádost, jo, to samozřejmě úplně v pohodě a to jako zase, proto jezdí sama konvoje neznamená, že musíš být u nás ve firmě, jo. To jako není vůbec tam, prostě proto, abys mohl jezdit sama konvoje, potřebuješ mít akorát to Truckers MP, jinak jako ve jiné firmě, to nám je jako jedno. Sparta porazila Liberec, myslíš v tom hokeji? Já nevím. Pozor, kámo. Tak, tady je to hodně ostrý. Já vám si radši 40. Je na Trucky MP i Severní Korea? No, není, hele, Truckers MP. Jo, pozor, ale víte, co tam je, kluci? A to jsem chtěl udělat, no ale nestihl jsem to. Pozor, na Truckers MP není nic, to je... Můžeš je Truckers MP přes mody samozřejmě, jo? Můžeš si tam dát ten promoc, to jsou asi speciální servery, to tam funguje, ale víte, co tam je, kluci, teďka? Můžete jezdit jarní mod, mají tak, jak byl ten zimní, tak i nějaký jarní, hele. Já jsem si to tam chtěl jako lupnout, je to úplně stejně, jak to bylo s tím zimním, to znamená, si to tam dáte a někdo pojede v jarním a někdo pojede v normálním.
tak to teďka oni jedou. Já jsem ani nevěděl, že ten jarní existuje. Jo, existuje. On existuje jarní, letní a zimní. Letní, a co je na letním, jakože to je trošku jako víc jako teplý. No, jakože tam je jako teplejší krajina a víc jako tam svítí sluníčko právě. By mě zajímalo, jak by to vypadalo na tom Balkánu, jak by vypadalo třeba to moře. No. Myslím si, že můžeme jet. Já nevím, jak jste na tom, kolik to máš teďka v osáku. 588. Pepe je hned za mnou, tam držel ten výjezd té benzínky a zůstal jenom Tomko, tam jenom jo, jeden. Jo, já si myslím, že můžeme jet, prcku normálně, hoď tam 65 a jede. Co se stane, když kamion porazí prase? No nic, je zabíjačka. Strejda na Moravě porazil prase. No tak, hele, my nepotřebujeme v rámci Truckers MP žádný jako Jižní Koreji, to, jako já nevím, kdo by chtěl jít jako v Jižní Koreji, jako. Jako nedává smysl. Máš večeři. Hele, viděl jsem teďka, tyjo, letadlo, nekeci. Viděl jsem teďka moc pěkný dokument, hoši, jak vytahovali tu potopenou atomovou ponorku Kursk, tak to jsem teda čučel, jo. Moc pěkná záležitost. Já jsem to teda viděl na YouTube, protože jsem si tam chtěl podívat na nějaký pěkný dokument válečný bitva u Kursku, taková ta největší tanková, jaká tam byla, no. Tak jsem blbec dál vyhledat Kursk a říkám, proč mě tam furt vybíhají ty ponorky, jako. No a to byla ta vlastně ta ponorka Kursk, co se potopila v Barencově moři v roce 2000. Tak oni ho rok na to, v roce 2001, jako vyzvedávali. Ti Rusáci si na to vlastně najeli firmu, nějaký Holanďany. Já si myslím, nechci kecat, že to vytáhnutí té ponorky stálo 170 milionů dolarů. Jako vytáhnout se to muselo, jednak tam byly ty těla a druhá tam teda byl vlastně ten jaderný odpad, že jo, teda tam, bylo tam to palivo, takže to vytahovali a teda čučel jsem, fakt že jo, teda, jako moc zajímavý, jako kam kde ta technologie je a to bylo teda 20 let starý, jo, prostě měli tam potápět, hele, to bylo v Barencově moři, jenom abychom si řekli, jo, takže teplota vody byla něco málo pod nulou, měsíc tam dole pracovali potápěči, myslím si, že bylo 24 potápěčů, kteří se střídali v 6-hodinových směnách. Vždycky tam dělali 6 hodin. Z těch 3 potápěčů 2 pracovali, jeden na to dohlížel. A takhle se tam jako střídali. Ale jako zajímavý. Měsíc tam dělali a teď tam bylo jako minus 1, minus 2 pod tou vodou. Jo. Jako oni měli ty svoje skafandry vyhřívaný teplou vodou. Prostě jim tam furt zháněli. Ono to totiž bylo docela nízko pod hladinou. To bylo 100 metrů pod hladinou, ten Kursk. A oni jim tam do těch skafandrů háněli neustále teplou vodu, takže oni byli v nějaké komfortní zóně, dělali tam. A vlastně byli neustále v ten já nevím, jak to nazvat, ale byli furt, oni vlastně nechodili přes dekompresi, ale oni už nějakou dobu předtím nešli do té akce, tak je uzavřeli v nějaké, řekněme, nějaký velký tlakový bombě pro 24 lidí, jo, takže já si představuju něco ve velikosti kosmické rakety a tam oni měli ten stejný tlak, který byl dole na tom mořském dně a vždycky vlezli do takového zvonu, ten je dopravil na to dno, tam 6 hodin pracovali, vlezli zase do toho zvonu, ten je přepravil zpátky do té jejich kompresní kabiny, tam oni byli a nechodili přes tu dekompresi, takže vlastně měsíc žili tady v těch podmínkách, ale zajímavý člověče. No a jejich úkolem vlastně bylo navrtat do té ponorky 24 děr, pak tam přijela taková velká loď, která měla na sobě 24 zvedáků hydraulických, takových navijáků a do každé té díry dali jeden ten zvedák a
vlastně ta loď, která to měla odtáhnout, tak tam měla přijet, měla to vyzvednout a měla to mít pod sebou a takhle s tím měla doplout vlastně do suchého doku a tam v tom doku se to mělo vlastně odložit, vypustit dok a oni potom zkontrolovali tu ponorku. No, ale v tom suchém doku vlastně on nebyl dostatečně hluboký na to, aby tam mohla ta loď, která to vytáhla, aby tam mohla s tou ponorkou najet. Takže u toho suchého doku museli postavit speciální obrovský pontony a ta loď najela na ty pontony, ty byly samozřejmě napuštěný vodou. Až tam na to najela, tak se ta voda z těch pontonů odčerpala a vlastně to nadzvedlo tu loď do vzduchu a už byl vidět ten kurz a tak to na těch pontonech vylo do toho suchého doku. No jako síla. Váha té ponorky byla podle mě 18-17 tisíc tun, něco takového vlastně, co jako museli vytáhnout. Bylo to zajímavé, fakt, že jako hodně zajímavé. Proč se kurz potopil? Hele, oni tam říkali, že plno těch ruských členů toho námořnictva si myslí, že se srazila prostě s nějakou americkou ponorkou, jo? Říkali tam, že se to v tom Barentsově moři jako děje, že tam prostě opravdu jako občas do sebe ty ponorky nějakým způsobem narazijou. Mluvil tam nějaký borec, kapitán, kterýmu se to prostě stalo, že jeho ponorka narazila do jiné ponorky, takže se to tam jako opravdu děje. No, ale oni říkali, že asi tam došlo k nějakému výbuchu nějakého torpéda v té přední části té ponorky, no a tím se narušil ten plášť kompletně, úplně se to rozstřelilo, natekla tam voda a potopilo se to. Že si myslel, že tam na té ponorce vznikl prostě nějaký požár, ten požár zahříval ty torpéda fungovaly na principu peroxidu vodíku a oni tam říkali, že když se peroxid vodíku zahřeje, tak exploduje, no. A proto k tomu došlo. Takže tak. Proč by nemohlo být zajímavé projet se z Evropy až někam na východ? A na východ Asie určitě, hele, ale nemusel bych je zrovna do té Severní Koreje. Jakože v reálu určitě, rozumíš, ale v ETS-ku nevím, no. Ale jo, tak já neříkám tak ani tak, že jo. Jeď se podívat na tu Aljašku, je taky moc pěkný v rámci toho ATS-ka. No, takže, ještě to tady jednou zopakuju, protože je vás tady určitě plno nových. Pokud jste u nás ve firmě a najedete za měsíc březen 10 000 km pro naši firmu, a je to jedno, jestli v ETS-ku nebo v ATS-ku, tak postupujete do slosování o nějaký ceny v rámci naší akce 10 000 jarních kilometrů. Jedeme to v březnu. Součástí toho je i na náš útok na vlastně první místo a na nejlepší firmu na světě na ježděných kilometrech za měsíc březen, kde máme momentálně nějakých 300 000 km náskok, vypadá to dost nadějně. No a pokud najedete těch 10 000 km, tak můžete vyhrát zajímavý ceny, které v rámci té akci máte. Každý, kdo najede 10 000 km, tak jde o slosování, o ceny. Máme tam hrnek s logem naší firmy, máme tam skládačku vrky, máme tam 3x ATS Bundle West Coast cosi kdesi, což nám věnovala firma SCS. A budeme tam mít i nějaký ceny od traky. Takže to všecko můžete vyhrát. Losovat to potom budem za 2 týdny na pátečním streamu 5. dubna. Ale je potřeba najet těch 10 000 km. Nemusíte nic počítat, protože aplikace Traky Apto spočítá za vás. My tam na to máme takový achievement na 10 000 ujetých kilometrů. Každý, kdo splní ten achievement, tak automaticky postupuje do slosování. Takže vy se nemusíte o nic starat, jenom jezdit ty kilometry. Já se rád jízdou Tyrol ze spodu Itálie až do Petrohradu obráceně. Ne, hele, to já jako neříkám. To jako určitě je to pěkný. Já jsem takhle jel několik těch zakázek, že jsem jel tady ty dlouhý, vyloženě z Kaliningradu prostě na jih toho Portugalska a ještě jsem jel tak, že jako podle předpisu a s přestávkama, jo. A s přestávkama prostě odpočívadla a takhle. Jsem to dělal. Já jsem to jednou i natáčel, že jsem si říkal, že z toho udělám jako video. Pak z toho sešlo.
Ale musím říct, že vlastně to video mělo být jako timelapse, takže mělo být jako zrychlený. A já jsem to natáčel několikrát, protože poprvé jsem to natočil, zjistil jsem, jak to mám natočit, po druhé už jsem si to hlídal, některé ty věci, abych jako dobře natočil. Ale musím říct, že na tom YouTube jsou tady tyto videa hodně, nejsou v timelapse, jsou normálně prostě jako v reálném čase. Nevím, kolik ti lidi mají teda nazlídlí na tom videu, ale ty videa mají teda obrovskou sledovanost. To mě překvapuje, že to tak lidi jako, no nevím. Že já si jako obecně myslím, že pochopitelně čím je video delší, tím jako má slabší tu sledovanost. Tak, hele, my jsme zhruba v půlce zakázky z Mnichova do Remeše. A pak nás čeká, hele, tady někdo na tankování. No, takže tak, no a furt teda ještě nechci předbíhat, pochopitelně se ti naši konkurenti můžou ještě hecnout, jo, ale to my jsme asi schopni se teď, my už teda jsme schopni se asi taky hecnout, jo, takže uvidíme, jak bude probíhat ten konec. A každopádně, když se nám to povede, staneme se nejlepší firmou na světě za měsíc březen, tak potom určitě, ne teda hned další měsíc, ale pak tam bych počítal s tím, že něco stejného, podobného zkusíme zopakovat v tom ATS, tam to bude trošku těžší, protože to nebudeme moc spojit tady s těma konvojema, tam to bude muset trošku dělat jinak, ale myslím si, že to dáme. No a pochopitelně potom si dáme ještě jeden 12-hodinový stream, buď teda na ten podzim, anebo potom až na ty Vánoce. No ne, na Vánoce ne, to bude jenom klasické, jo, takže to bude někde na podzim, no, už to mám jasné, co tady je, speed limit, dobrý. Tak, jedu. Strasbourg, 8 hráčů. Lukáš. Sjíždíme. Ale po této zakázce se schválně, já bych se mohl podívat i teďka, ale myslím si, že ono to... Ajajaj. Tak, peknu. 2 064 000 km. Takže jsme to teďka zvedli na 350 000. Máme momentálně 2 064 000 km. Druhý portugalská firma Trans Norte Sul 1 716 000. No, prostě máme je. Máme je, kluky, hele, úplně v poho. Já se podívám tady. Dobrý, tak, mám to a jedem dál. Dámy a páni, pokračujeme dál. Hele, tak schválně mě napište, kdo tady v chatu jste. Máte ETSko, ale nejedete s náma konvoj. Je tady někdo takovej v tom chatu, hele? Je vás tam dost v tom chatu, takže tam nějací asi řidiči budou. Stačí, když napíšete jedničku třeba, hele, že máte ETSko, ale nejedete konvoj. Motýlek, jo, to vím. No, určitě jo, ale to asi není. No, ty jedeš, ale ne v konvoji, to vím, jako. Máme před sebou mítnou bránu a druhá zleva průjezdná. Kolik to máš, hele? Kolik to máš v prcku? 270. Dobrý, 282, super.
průjezdná na 30 km hodině, jo, samozřejmě, jo. Se závorou. Já už jsem zapomněl, která jsi řekl, že to je. Druhá zleva. Jo. Teď mám k robote 308 km. Jo, akorát, hele, jeden pěkně si myslím, že to odsejpá. Mám vyplay chat na YouTube. Děláš dobře. Dobře. My jsme něco za půlkou dnešní zakázky. Schválně, počkej, jak se to dělá takhle. Tak, jedeme z Mnichova od té benzínky do Remeše, jasně, tam budeme, hejo, tam jsem to vybral schválně, aby jsme nepřijížděli úplně do té Remeše, ale pojedeme tak jako mimo, ty Euro Acer jsou takový ty, jako ty statky, takže tam to bude super, a od tam se musíme podívat, kudy přesně pojedeme, chtělo by to jet víc tak jako směrem na tu Paříž, no. Chtěl bych, aby jsme tam jeli do toho Eurotunnelu trošku jinak, než ukazuje jako ta navigace. No tak, můžeme jet klidně tak, jak ukazuje ta navigace. Já jako nevím, hele, takhle, to možná Karl bude vědět, nevím, jaký bude provoz v tom Eurotunnelu. Jo. Takže není to to Calais, do toho Calais tam jede ten trajekt a my pojedeme trošku jižněji od toho v tom Eurotunnelu, takže nevím, kolik tam bude jako lidí. Čau, aj. Myslím si to taky, hele. Myslím si to taky, takže... Tam je zacpaný jenom to Calais Duisburg a... Jako tam, oni od tam teď, nebo tam budou přijíždět, tak to jako nějaký trafik větší tam asi může být, ale určitě ne tak metrovej. No a myslím si to, že přesně jak říkáš, že tam prostě bude větší, než jako je normálně, ale nebude tam to maso, co jako probíhá, to sebemrskačství, co probíhá v tom Calais. Můžu mít otázku Hunterovi, určitě můžeš, kámo. Takže uvidíme, hele, jo, uvidíme. S Jinošim bychom se museli tak trošku jako rozpustit a vytvořit 4 menší konvoje. Když to tam bude vypadat nějak jako hodně špatně, tak prostě dáme sraz za tím trajektem na druhé straně. Ono jako v tom Calais teoreticky jako nemusíš přes to město, ale už je tam ten trafik tam bude jako... No ale my přijedeme, hele, na tu odbočku, na to Německo, ale kde jsme jeli jako do toho Calais. My ale přijedeme vlastně z druhé strany, než od toho Duisburgu, že jo? My vlastně přijedeme jakoby z toho jeho západu. No je. Vyplatí se Bloodhound určitě, kámo. Myslím si, že Bloodhound je dobrý DLCčko do Call of Duty pro každého, minimálně pro každého začínajícího hráče, takže jestli to ještě je v té akci, tak bych do toho šel 100%, hele. Akce už bohužel skončily včera. Jo. Asi kolem 5. hodiny. Jo, máš pravdu, 21. No ale já si nevím. Teďka, opět držky, druhá zleva, kluci. Tam je nějaký pravidlo, že teďka nesmí 30 dnů ak žádná akce být. Myslím si, že tam nějaký teďka už takový pravidlo je na tom Steamu. Na tu danou hru. Můžou být jiný, ale ta hra, když je ve slevě, tak potom je tam nějaký jasně daný časový interval, kdy se nesmí dostat do slevy. Aha. Já jsem si původně chtěl koupit jako na Steam The Hunter Call of the Wild, ale já ho mám na Epiku, ale já mám trošku problém s tou angličtinou tam. S čím? Angličtinou. Jo. Hele, ale tak voda tam... Dobře. Sorry. Voda tam není zase až tak jako potřeba, no. Já mám třeba, jako mě třeba mrzí na tom rybářským, tam jako ta angličtina není jako vůbec potřeba. Akorát ty názvy těch ryb, no, to je prostě jako škoda. To mě tak mrzí.
Jedu, hio. Dobro. Jak si to fixnu? T. Lomeno, dal si do něj lomeno. Lomeno, fix. No, asi úplně ready. Jinak robota jsem včera večer šmejděl trošku na Steamu. A našel jsem podle mě nejdražší celou hru na Steamu, podle mě. A jaká byla, kolik stála? Je to Transim World 4 se to jmenuje, ale to je, když si koupíš se všema DLCčkama. A kolik to stálo? Já ti řeknu, kolik to stálo. ty jsi měl v korunách? Ne, jenom v 1500 euro za všechny DLCčka na Steamu. No, tak to já si myslím, že když se podíváš na to OMSI, tak to bude stát možná 2 a 2,5 tisíce euro. To OMSI bych řekl, že bude ještě možná, teďka já chci úplně kecat, někdo tam na to koukněte, ale minimálně to bude stejně drahý, teda to OMSI. No. To je, ale rozumíš, to je 1500, tak to je 35 tisíc, jo. To je 35 tisíc, no. To je jako mazec, co? U toho Transim Worldu tam to stojí 1500, což je přepočtu nějakých 28 tisíc. No. Nevím, kdo by do toho takhle jako cpal prachy, to jako 1664 stojí to OMSI, no, tak já jsem viděl, že stojí taky hodně. No. Já jsem si říkal, že bych to zkusil, ale docela dlahý. A jako to je samozřejmě včetně všech těch DLC. Tak, ještě jedna otázka, jestli se vyplatí to nové DLC High Caliber Weapon Pack, když mám Modern Rifle Pack. Jako, když máš jenom Modern Rifle Pack, tak se to určitě vyplatí. Tam je otázka, jestli se to vyplatí, když máš ten Power Hunting Pack, tak tam potom je to, ale pokud vlastníš třeba jenom to Modern Rifle Pack, tak se to vyplatí. Určitě k tomu, jestli máš jedno jediný zbraňový DLC Modern Rifle Pack, tak se tady to nový 100% vyplatí. To je jako doplněk k tomu, to nenahrazuje ty pušky. Tak, kde jsme teď? My jsme na cestě do Remeše. Takže kousek jsme teďka od Méty, čekají nás Méty a pak už je Remeš. A z Remeše valíme nahoru do Anglie směr Plymouth, nevím, jak se to vyslovuje. Sims 3 vycházeli, jo, ti Sims, tam je tohle, tak to je otázka jenom těch DLCček, kolik jich k tomu je, že jo. K tomu, jak říkal Vosák, k tomu Transimu, to je mi prostě jako obrovské množství těch DLCček, že jo. To je prostě celý, no. Prostě oni každou mašinu dají jako samostatný DLC, no. A hele, asi se to prodává, protože by to jinak tak nedělali. A teď ještě oni to udělají tak, že vydají vždycky nový to, ten Trisim a všechno to tam znova zrecyklujou. Čau Jani, no, zdravím tě. To je o tom asi, že tyhle ty třeba vláčkaři jsou asi víc uvědomělí, že si koupí jenom ty tratě nebo jenom ty vlaky, opravdu, který je třeba zajímají. Jakože nepotřebujou mít jako všechno, že jo? No, tak to myslím, nevím, jako... Hele, tak ono to samozřejmě, ono to teda samozřejmě je jako tak, že vyjde ta hra, že jo, a k ní teda třeba tři DLCčka, oni ty DLCčka vydávají postupně, no, takže jako když to kupuješ to čtvrt roku, tak to je jiný, a když by si to měl koupit celý zaraz, a ty jedna, a dva si myslím, že je to tak, jak říkal Sludík, ta komunita je ochutná, za to zaplatí. Navíc ta hra podporuje ty módy, trošku v jiném formátu, ale podporuje, a to ji jako strašně drží, že? Takže tak, no. Hele, mě jako by to taky jako docela lákalo, ale já mám ten Sim Rail a teď už se do něho narazím. A teď jsem se na to díval, oni by měli teďka dodávat nějaký jako docela veliký množství obsahu do té hry, takže tam já se na to se zaměřím, no, vidíš, teď jsem si na to vzpomněl. Kolik to máme? 100 km přesně. No, takže je to tak? Katko, ještě koukni, kolik stojí teda teďka jako ETS-ko celý. Jestli se to tam někde nabízí. To tolik nebude, ale taky to něco bude stát. A 10 by to rád mohlo, jako. Bez slev.
že pár stovek by to být mohlo bez slev. No, tak to si myslím, že... Za ETS-ko. Vidíme, jak na to koukne, ona nám řekne, jestli je tady. Robote, bude video s Emerald Coast? No, hele, kontinuálně postupně vychází. Co tady je, tyjo? 250 euro, typuju se všema DLCčkama teda. 284. No, tak, hele, tak... To máš 2, 4, 6, 8400, 10 000 za to dáš? Necelej. Tak to taky jako je... Taky dobrý. Je to o tom, že to vychází těch 10 let, jo? Takže jo, prostě jo, v průběhu... Přesně. Takže si člověk řekne jednou za čtvrt roku, že jim přispěje 300 nebo 4, jo, jo. Že jo, a je v pohodě, přesně. Nebo aspoň já to tak vidím. Přesně tak, hele, takhle to funguje, jako asi takhle s tím počítají. A mě ani nedává smysl, že teďka se rozhodnu hrát jako ETS-ko, tak zase koupí si základní hru a k tomu tím moment, jako na začátek stačí jedna mapa, že jo, třeba koupí základní mapu a Skandinávii, to budeš jako 2 měsíce jezdit, pak si přikoupíš Francii, zase to budeš 2 měsíce jezdit, takhle postupně, jo. Ale asi je zbytečný ho hnedka hurá a koupím to, no. Takže je to přijde jako lepší si to dokupovat postupně, třeba už jenom proto, že si prostě uděláš radost, koupíš si ETS. Za 2 měsíce si uděláš radost, koupíš si novou mapu. A za 2 měsíce zase si uděláš radost. Tak takhle si uděláš 5x do roka, když to koupíš všecko naraz, tak si uděláš jenom jednou. A nebo to budeš mít jako smůlu, že ne, tohle jako jsem to byla špatná volba, že to hrát nebudu a tak. No hele, oni tak jak jsme to říkali, oni si to všichni koupí o všechno, protože nechceš tam mít jako díru v mapě, že jo. Tak nebudeš si kupovat Španělsko a nekoupíš si jako Francii, tak se ti tam bude dost blbý do toho Španělska jezdit, jako. To jo, no. Takže v tom ani on si jako, v tom je to asi jak v pohodě. Hele, to asi jako funguje ten model, no, jak říkám, já jsem viděl za nějaký rok 2021 ty finanční výsledky, nemyslím si, že by se to nějak zásadně měnilo, 750 milionů byl jejich prostě obrat, jo, super. Na to, že ta hra stojí 20 euro normálně, prodává se podle mě ve většině případů ve slevách za 5, jsem si připomněl, jsem dneska viděl náhodou nějaký finanční výsledky Lamborghini, tak jsou v plusu, kluci. Jo? Kolik jsou v plusu teda? No, jako úplně na prachy jsem si to nevšímal, ale prostě prodaný procenta aut jako meziročně prostě stouply o nějakých 5 až 15% v různých segmentech. Takže se to prodává? Prodává se to jak housky na krámě, ty vole. Taky bych jedno potřeboval. No, tak... Hrozně nutně. Tak já kdybych... Ale já bych bral i 2, hnedka bych je prodal. tak to já ne, i kdybych měl 2, tak bych v jednom spál a v druhém jezdě. Ne. Já kdybych měl 2, tak je hnedka obě 2 prodal. no. Jako včera v televizních novinách dali to, že slavili, já nevím kolik, 40 let od Škody 1000 MBčko. Jo. Jsem na to včera koukal a to, co jsme se učili už v prváku, že ta Škoda 1000 MBčko měla samotnostnou karoserii, prej. Jo. A Volant TV včera vyšlo video o té dvoudveřové tisícovce. Je raritní, jedna z jediná. Tak to, hele. Když mě umřel můj děda, tak jsme po něm zdědili oktávku starou. 90. let. Maši v garáži. Ne, naši k tomu autům neměli vůbec žádný vztah. On umřel podle mě v tak 91. roce, ten můj děda. A už v tom 91. roce to musel být jako obrovský veterán, jo. Oktávka pak jako podle mě mohla být tak ze 70. No nevím. To nevím. Dneska by to bylo randa. Ty krásu. Dneska by se za to celo jako hodně. Ty máš to řízení nastavené inverzně, nebo to je tou kamerou, jo, to je tou kamerou, máš pravdu, je to tou kamerou, já ji mám přehozenou, no. Jo. Vidíš, to mě nenapadlo, můžu to změnit, no, já bych tam měl tu kameru potom jinak. Jo, hele, tak já to změním. To vypadá blbě, že?
Tak, hele, kluci, máme za sebou další zakázku. A pěkně to teda odsejpalo. Tak, a teďka jedeme teda směr Plymouth, nevím, jak se to přesně vyslovuje. Já mám akorát menší problém, já tady nemám firmu ITCC. Vidíte, hele, taky jako, já jsem tam napsal ITCC. Ano. Tak tam můžeme jít klidně do jiné, hele, jo, to není jako nějaký styk. Jasně, jo, jasně. Cokoliv do toho Plymouthu, jo. Protože stejně to všichni bereme jako od někoho, takže řekni, do čeho to vezmeš a my to tam všichni... Hele, a zkusíme, jestli... Zkusíme tam, no. No, jestli tam je EuroAcer, tak by bylo dobrý do toho. Je to tam, dobře. Tak to vem, protože to bude mimo to město, víš. Jakože se nebudem prostě motat ve městě. Druh zboží? Jedno, to je jedno, vem cokoliv. Fazole? No, klidně, hele, klidně, ať můžem vzít za ty návěsy. Tomatě. Dobré. Tak, já si tady počkám, jak kluci najdou. Kdyby tam byly chlebíčky na to, na příští týden. Tak, hele, kluci, takže, tady nám dojíždějou někteří a já zkusím teda vyměnit tu kameru. Kde ju mám, hele? Tady. Tak, transport, zde. Horizontály. A může to být samozřejmě takhle. Teď to bude přesně tak, jak to mám. Můžeme to teďka zkusit takhle, no. Tak. Fu. ZZ, hele, starý známý už na našich konvojích, hele, pěkně tady přijdete, kluci. A Pepe, ty jedeš poslední, jo? Dolzín, Martin Mar, tak. Pepča jede za mnou, krupute. Jo. No, jo. A já jsem, hele, já jsem si říkal, že bychom, hele, prcku. Že bychom jeli nahoru po té A26, nad Paříží bychom to střihli doleva A29 a do toho na ten trajekt bychom přijeli po té A16 od jihu od Paříže. Prosím tě, dívám se teďka na tvůj stream, tak to naťukej, já to zkusím naťukat podle tebe. Hele, teď se... Nebo naber si zakázku, hele, já si myslím, tady, že to, co jsi ukazoval... Já ti to tady ťukám teďka. Co chci, aby jsme jeli. Teď jsem to naťukal. Ne, takhle už ne, jasné. Počkej, no. Takhle. Raz, dva, tři. Tak, a přesně takhle to je. Jo, aby jsme tam nejeli jako jinak, ať se tam co nejvíc vyhneme tomu provozu z toho Duisburg-Calais, no. Jo, přesně takhle. V pohodě na druhé straně. Přesně takhle to tady je. Dobro, takže tak to v pohodě. Je super. Tak, takže my jsme všichni tady ještě nějaký opozdílec, kluci, takže nabíráme zakázky, já to beru od Trcoša. Já si zatím skočím na malou. Jo, já si taky skočím pro něco. Takže tady, když vám to nejde, jenom takhle odkopnete. Used current oven trailer, javol. EuroAcer a rašidový máslo. Ty jsi vzal rašidový máslo? Asi jo. Já mám naložený fazole. Já mám rašidový máslo. Ale to je jedno asi. Generate job. Jo, počkej, ještě tady musím dát, že take. Javol, tak. Teď se zase bude maso. Kdy to tak můžu mít? Teď si nejsou jistý, no. Že... Podle pohledu vzadu vpravo, teďka jak seš. Zase kolmo k tom garáži. Já už to vidím na minimapě. Tak, kluci, takže naberu zakázku, půjdu si pro pití a valíme dál bandou.
Bude to třetí zakázka a pak a tam si potom musíme dát bacha, protože pojedeme v té Anglii, že jo? Jo, tak si je dobré, to jsem to moc zvolnil. Tak to nedá. To nedá. Možná jo. Jsem zpátky. Jo, tak já si ještě jako tady strápím s tím nejítím. Takže nemám tlak brzda. Tak já musím chvíli počkat. Toto zase vezeme, zase tu cibuli. Já si vypnu ten vzduch. Ať můžu jet. Tak hra. Kde to tak může být? Simulace vzduchových brzd, tak. Nevím, co tady já vůbec nevidím, kam jedu. Tak, musím to zabrzdit, vypnout a natankovat. Sice to tu bylo řečeno, ale že 40 000 za hru je hodně, ale na druhou stranu ETS a ATS se všemi mapovými DLC plus počítač. No, já jdu pro pití. Hele, ta diskuze určitě není o tom, že by ta hra byla drahá, jo, to spíš je o tom, že toho obsahuje tolik, že to prostě vyšplhá tak vysoko ta cena, jo, protože na to, já si myslím, že můžeme jet kluci, můžete vyrazit a já pojedu mezi tady v nějaké té poslední části, takže můžeš klidně prcku jet, prosím tě. A já spíš je to o tom, že fakt jako toho obsahuje tolik, že se to naskládá, no. To je celý. Když se podíváš, kolik má OMSI jako nejrůznějších DLC, tak je jich prostě 50 třeba, nebo
jo, nebo 60, jestli každý stojí 20 korun, tak je to 1200 euro. Nebo 20 euro, pardon, tak je to 1200 euro. Proto jako ta cena je tak vysoká. To ETS-ko je drahá, je levná hra, to vůbec jako tak nemělo být. Jo. Kolik nás tady je, kluci? 34, super. A ty komponenty samozřejmě pak něco stojí, jo, no. Tak, hele, je to otázka jenom, jestli za toto lidi jsou schopni nebo nejsou ochotní dát, ne schopni, ale ochotní. Jinak jak to teda vypadá, hele. Takže kluci, vypadá to jako moc pěkně. Tady jsou dva čudlíky, jeden čudlík, druhý čudlík. Takhle. Jeden čudlík, trupte. Druhý čudlík, třetí čudlík. Tady je tady toto. No a ze spodu to vypadá takhle. A USBčko. Takže, hele, do příštího konveje to chci namontovat. Do pátečního to chci namontovat. Tak, 105 DLC, no hele, on si má 105 DLC, no, tak to je prostě, každý stojí 15 euro a pak to stojí těch 1500, no. 15 euro je jako normální cena, tak. Takže kluci, jedeme, pojďte, jeďte. Nemu můžu jet, budeš tady ve sáku mezi posledníma? Jo, určitě. Tak já počkám, tady ještě dojedou tady kluci přede mnou. Tady ten, já jedu tady, hele. Za den bez. Já jedu zase 50, jo, než se sjedem, tak jo. Pak řekněte. Jeď, Dembesi, pojedu za tebou. Zapnu stěráče. No jo, hele, takže je to jenom o tom, že tam je takovýho obsahu, že to potom se jako vyšplhá, jo. To je celý, jako vůbec. Diskuze neměla být o tom, že by to bylo drahý, to jsem nechtěl říkat. Ta značka tam byla vyloženě špatně postavena. Tak. Já si tady trošku jako Bluma, no. Tak ty, to bude hodně jako, s Blumou to bude hodně jako hardcore. Jedu. Tady doprava, co tady děláš? Tak robote, já teda s rengenem vyrážím, zbyly tam jo, asi nějak 4 nebo 5, ale ty vůbec ani nehnou. Jo, tak jeďte, hele. A kolik máš teď? Já mám 793. 799. Jako zapůzdat 17 eček mi přijde ujetý, no. Hele, ale těm fandům do toho ne, no. Hele, když se na to podíváš, jo, jako to se chce, počkej, teď přemýšlím, co dělám. Hele, to se chce na to podívat. Tak, jenom si to tady já. Schválně se na to podívej. Moc není, nebo tak, ti, co točijou, ty kanály, co točijou, ty autobusový videa, mají obrovský sledovanost. A obrovský, OK, přehnal jsem to, ale to jsou tisícový zhlídnutí. 2, 3, 6, 10, 15 tisíc. Ty autobusový videa mají. Stejně tak ty vlakový, když jsou dobrý, tak ty kanály mají prostě to zhlídnutí. To znamená, ti fanoušci to hledají, chcou to hrát, hrají to a dívají se i na ty videa. Takže pokud je nějaký člověk, který fandí autobusům, rozumí, je do toho fanoušek, umí o tom povídat, tak za mě pro něho OMSI, koupím si OMSI, 2-3 DLCčka a jedu kanál, hele, jo. A
myslím si, že to je cesta k tomu, jak ten kanál vybudovat. Jo? Stejně tak u těch vlaků. Tam je to trošku horší, tam už ta konkurence je podstatně větší, ale prostě poptávka tady potom je veliká, protože lidi to mají rádi. Ti fanoušci do toho jsou věrní a jestli dneska někoho sledují, tak budou klidně sledovat ještě někoho dalšího. Čauky, bereš do firmy? No tak kámo, furt bere. Kamám je, doprava. Já si teda teďka, já musím jet za někým tady. Počkej, musím se podívat. Jo. Svědčíš si kameru F5-kou, jo? A musíš být ale v nákladňáku asi. No to jde i tak. I když seš v tom mapě. Já jsem ani neviděl, že to chci udělat. Jo, jedem do Remeše. Ne, Honzo, jedeme do Plymouthu. Říká, jdem do té Anglie. Jiho, západ Anglie, dole Plymouth. Tam jedem. Může nás čekat buď tam, anebo jedeme přes ten trajekt. Tak, hele, a udělám jenom takový jako kontrolní sčot. 264 000. No, výborný. Prostě připisujem další kilometry. Ti borci budou nešťastní zítra ráno. Až to uvidí. Tak, já jedu za Blumíkem pěkně. Hele, já jsem si teďka koupil vlastně, jak byla ta akce, já už jsem to říkal tady minule nebo na nějakým jiným streamu, tak jsem si koupil ve slevě, tam bylo v akci, ne ve slevě, chci říct v akci, to zní líp, Tramsim Vienna. Vypadá to nádherně, fakt je to moc pěkný, dobře se to řídí. Já tam to natočím video, protože jsem to hrál úplně super. Já jsem to hrál na tom Cyteku panelu. Hrál jsem to na Cyteku panelu a hrál jsem to s joystickem. A jako úplně jako neskutečný. Ten joystick jsem měl jako normálně tu páku dopředu dozadu, co tam v té šalině měli, to tam bylo. Dveře jsem otevíral pomocí toho Cyteku, prostě to bylo moc pěkný. Ta hra je vyvedená hezky, vypadá pěkně, dobře se to hraje. Akorát to má jako jednu velkou nevýhodu. Jako žádný obsah, prostě v té hře jsou dva druhy tramvají a dvě tratě povídní. Tak dobře, za těch 7 méček, co já jsem za to dal v té akci, OK, ale hele, prostě špatný, já bych čekal, že tam těch tras bude 5 nebo 7, jo. A dobře, tak dvě šaliny, to bych bral, můžeš si k tomu teda něco dokoupit, ale toho obsahu, co se k tomu dalo dokoupit, vlastně nebylo taky moc. Takže mě to v konečném důsledku trošku, jako bych řekl, zklamalo. Ale ono to u těch Train Sim Worldů a u toho všeho bude úplně stejný. Jo. Tam taky získáš jednu, dvě, tři trasy a zbytek musíš dokupovat. Nějaký podmínky, Radku? Jediná podmínka naší firmě je, že v rámci zakázek nesmíš prodělávat. To znamená, chceme, aby naši řidiči jezdili jenom zakázky, které nám vydělávají peníze. Jinak nemáme žádný požadavky, nic. Žádný najetý kilometry. Nám nevadí, když ten řidič za měsíc neujede ani kilometr. Ale nesmí ujet jako minusovou zakázku. Nechceme, aby nám naši řidiči generovali ztrátu. Jinak my jsme momentálně nejlepší firma na světě. V ETSku. Takže myslím si, že to je důvod se k nám připojit. Ale my máme 300 řidičů, mám pocit, že kluci trošku tak nějak jako by si přáli dosáhnout na 400 z vedení firmy. Máme podle mě 360 řidičů, Honza by to věděl, 360 řidičů.
Co? 365 podle 300, mě. 365 řidičů máme. No, ale hele, jako aktivních jako není úplně, ale říkám, my nebazírujeme na to, aby hráči jezdili. Čau Honzi, nazdar chlape. Vede se výborně. Neslyším hlášky. Ne, tak já to... No, hele, máš pravdu asi, Sludíku, ale už s tím dneska nic dělat nebudu. V Kale 600 lidí, jo. Ale my nejedem do Kale úplně, Aladine. My jedem trošku od toho, no. Tak prostě musíme to rychle přefrknout na druhou stranu. Jak se k vám připojím? Teď nevím, co přesně, Radku, myslíš. Jestli myslíš k nám do firmy, tak bych ti to rád jako předvedl, ale nejsem si jistý, že to zvládnu. Ne, teď to nezvládnu. Přes Trucky App. V Trucky App si dáš přehled firem, dáš si tam vyhledat firmu Krobot Transport a přihlásíš se do firmy. Kluci ti to přijmou a úplně na pohodu. Musíš mi to Trucky App. My vedeme svoji firmu v Trucky App. Čau. Čau, co asi má? Čau, co má? Jaký jsou plány na víkend? Hele, já mám plány jako čistě hodně, už to řeknu trošku jako pracovní. Mám hodně co dělat. Víš co, příprava na příští týden na konvoj, tam chci k tomu nějaký věci udělat. No a hele, takže se budu jako hodně věnovat tomu videu, no. YouTube kanálu. Michal Rajman, díky moc za odběr, chlape, vítej v bandě, díky moc, OK, takže ramínko ne. Díky moc, chlape. Tak jo, jo holka, jo. Tak, 645 km toto bylo, 850 to byla, jo, 750 to byla, ta další bude trošku delší, do toho Glasgow to bude taková další zakázka. Tak jo, jedem, jsme jdem. Lala, lalala, brzdí, pozor, ale to se za chvíli změní, Bluma bude měnit počítač. To tě můžu uklidnit, já když jsem byl v tvém věku, taky jsem na ten počítač neměl. Mohl jsem si ho dovolit až na starý kolena. Takže jestli si ho budeš moct dovolit na starý kolena jako já, tak máš ještě 30 let čas. Ty jezdíš normálně kamionem, nejezdím. Já jsem TPHčko, kancelářská krysa, kam. Ty kráso. V práci na počítaču, doma na počítaču. Takže jako furt. No. My jsme měli tento týden, hele, ale... To bychom si mohli taky udělat. No měli bychom si to udělat. My jsme měli školení řidičů tento týden. Jak se jim říká? Referenční řidiči. My jsme měli školení referenčních řidičů. Já myslím si, že to musí být každý rok, jakoby. Takže to bychom si měli taky dát. No ale nic zajímavého. Co nám tam říkal zajímavého? Říkal tam něco, co nevím. Nevím. Možná něco, hele, něco vím, že tam říkal něco zajímavého, co jsem vám chtěl říct. A nemůžu si na to vzpomenout. Okay.
Tak díky moc Carlsonovi, díky moc za finanční podporu, pane, díky moc, díky, děkuju moc, pane, na kafe, a na kafe, no, na naftu, na naftu za kilčo. Hele, já mám dost ještě, já budu tankovat až v té Anglii, vidíš, ale nesmím na to zapomenout. No já, hele, do Prahy se teď asi nechystám, Honzi, zatím ne. Tak, kluci, kolik se nám tady zvedá? Ne, zatím se nám nezvedá počet lidí na trase. Jestli u nás stojí, hele, já vůbec nevím, kolik stojí nafta, kámo, nebo benzín. Sorry. Fakt ne. To je věc, která mě netrápí. Zaplať pám. Vůbec. 41 korun a 50 halířů za litr. No ale kde? Nafta? Mostně. Ne, benzín. Benzín. Benzín, nafta vůbec stojí 37 a korun a 50 halířů. To máš doma napsaný, jo? To ne, já si to pamatuju, já jezdím skrz benzínku tramvají. Jo, tak já znám taky jednu takovou vesnici, to je prdel světa a tam se do té vesnice jezdí přes benzínku. To je jako nebo ostrý. Kolem benzínky, no. To je jako ostrý, kámo. Tak si vždycky koukám, až já budu mít svoje vlastní auto a budu tankovat, víš co, tak abych věděl kolik. No já to, hele, já to právě jako... Já to chápu, jo. Já právě netankuju jako do svýho, takže vlastně to nevím. Mě jenom zajímá, aby to bylo plný a... No ale jednou mě to jako bude zajímat, no, tak... Ale hele, to bude, až půjdu v důchodě, koupím si Hyundai E20, nebo jestli bude E10, nebo E20. Hotovo. A jako co bych chtěl na starý kolena, kdybych si jako mohl vybrat, tak bych chtěl Toyota Yaris. Mně bude stačit už jenom do dveřák, já budu sedět a vedle mě pes. A tak to bych jako chtěl, to by se mně líbilo, Toyota Yaris. Tak to ani nevím, co to je za auto právě. To je takový malý, no, jak jsou ty malý... Citry, jo, jako něco jako Smart, že jo? Jo, něco, jo, něco jako, je to nejmenší Toyota, která je, podle mě. Aha. To už tak já se potom podívám. No to budu mít, protože já až půjdu do důchodu, tak už nebudou jako i20, už budou jenom E20, že jo? Pamatuju si, jak Máti kdysi nadávala pro boha benzín za 24 Kč. A já si pamatuju, hele, já úplně nechci tady fabulovat, ale já si snad pamatuju Velant Evolant, to na to taky, ale benzín za 16 třeba. Já za 20. No, jako takhle si to prostě jako pamatuju, no. Kam jedete v tom Plemont? Firma, mám pocit, že Euroacres. Toyota Aygo je menší, no hele, jo, máš pravdu. Jo, máš logiku, pravdu, ale já bych chtěl toho Yarisa, protože ten je hezčí. Ale mě by asi stačil i ten Aygo, já nikam jezdit nebudu, všichni budou jezdit ke mně. Takže... Rovnou tu verzi GR, ne? Sportovní toho Yarisa, to... No, Yaris, no, hele, ne, já bych to já nebudu chtít, já si to vezmu jako takhle, nevím, jestli to ještě dneska dělají v tom litru, ale ten Yaris se dělá jako v litru, že jo, tak já bych si to koupil v tom litru. Ale nevím, jestli to ještě... Teď jsem tě rozuměl v litru, ty. Ne, to, v tom litru to jako bylo, já mám pocit, že jsme se o tom onehdá v práci bavili, že to snad ještě se v tom litru dělá. Takže to bych jako, to bude stačit jako starýmu dětkovi, rozumíš? Na to, abych dojel prostě do obchodu a zpátky, kam já budu jezdit a nikam nebudu jezdit. Ty krásu, jestli budu dělat ještě kanál, tak jak jdu do důchodu, tak se to teprve rozděje ten YouTube.
Do lázní budeš jezdíš, ne? To budu mít na to celý den, rozumíš, to teprve jako pořádně jako na hypuju. Jako, to se začnou teprve dět ty věci tady pořádný. Úplně vidím, jak tady byli všichni ty staří děti, rozumíš? 70 a budem si tady dělat ty své konvoje. Tak co, už jsme... Jo, už jsme tam, nekecej. Tak tady není nikdo. Dobrož, tak tady to začne být trošku zajímavý. A jestli se odtamtud jako z toho Eurotunelu dostanem? Aby to nedopadlo jako naposledy v nějakém streamu. Budeš dělat... Ale tam jsme vezli ty... Lokomotivy. No. Tak, hele, kluci, jak to tady vypadá? Tak kluci, chtěl bych vám připomenout, že se držíme vlevo, opakuji, vlevo. Tam to bude ještě sranda. Blbne mě mikrofon, zpraví. Tak, už by to mohlo být lepší. Napiš do chatu 756 264, že je to dobrý. Tak co, nebude to držet nebo co? Tak. Tak. Jsem řekl. Čau, Sludigu. Čau, chlape. Tak. Já mám elektrického čopra, co to je, tyjo? Jak může být čopr elektrický? Tak, sjíždíme dolů na vlak. Eurotunel. Čau Honzi, čau, měj se, ahoj. Tak, tady už je to celá brzo, teda ta nekonfliktní zóna. Tak, Folkestone, jdeme na to. Tak. Teď přepnu volanty na pravou stranu. No. Jdem. No to, tady stojí vlak. Tak já v Anglii nebyl zase až tak jako dlouho, jako jsem tam jel autobusem na výlet. Takže ještě 400 km, OK. Proszę.
tady se kluci, ale myslím si, že jezdí v druhé straně, jo, teda. Nechci vás nějak jako, nechci vám kazit ten pocit jízdy. Ale jedeš proti směru. Tak. Tam najíždí někdo, hele, dolů. Jo, hele, toto bude pěkný, že budeme jezdit trošku. Tady to třeba bylo, jako, hele, tady si ještě jel dobře, nevím si. Myslím si, že jedeš proti směru, brácho. Dembes, klasika. Jo, ale takhle jsem tady už jel jako 100krát. Takže jsou klidný. Jo, hele, takže to máme, já si tady něco přehodím, možná nastavím, nenastavím. Tak to je dobrý, tak dobrý, teď by to mohlo být OK. Jedeme vepředu 50 a máme to 364 do cíle, jo? Já mám 398, nevím, kolik to má osa. 408. Čau, Foxy, čau. Říkal 4, kolik říkal pro mě? 408. Jo. Mě to úplně vedlo jako si na tu pravou stranu. Hele, tady bychom podle mě měli jet takhle, tady bude hodně tady těch okresek, takže to bude dobrý. Pěkně tam Dembes přede mnou poskočil. Hele, my jedeme třetí. Jo, třetí zakázku dneska, Remesh Playmode. Pak nás čeká cesta na sever Anglie do Skotska, do Glasgow. A to bude poslední zakázka v rámci streamu. Potom pokračujeme klasicky tak, jako vždycky, další zakázkou z Glasgow do Kalmaru. Bude na to potřeba DLC Skandinávie. Tam nás čeká nějakých 1600 km. No a potom čas ukáže. Já se mrknu, co na to Traky up, jestli se tam... Dobře. No, 2 084 000. Jo, takže 360 000 teďka máme náskok. Na druhý Portugalce. Tak je to v pohodě. Nestíhají nás. Ani se asi nesnaží. Tento, na této Scanii mám V8 motor a to já mám asi taky, čověče. Myslím si, že mě to tady píšou, V8. Ale já mám pěkný ten skin, hele. Já nemám vůbec špatný, čověče. Já totiž, hele, k těm skinům, když jenom tak řeknu malinko, je vlastně... Proto já jsem tam říkal, že netrvám na tom, aby to mělo stejnou barvu. Páč to, úplně si nejsou jistý, že ta černá barva na těch skinech je jako dobrá. No. My jsme to tak vlastně, když jsme dělali, ještě když dělal Honza, ty první skiny, co jsme měli, ty naše firemní, a ty jsou stále aktivní, akorát tady s nimi nemůžeme jezdit, tak vlastně původně jako ten skin byl černý. Já jsem chtěl, aby byl černý, ale pak jsem tvořil vlastně ten bílej. A myslím si, že ten bílej je lepší, protože ta černá barva na těch kamionech, na těch tahačích, jako v tom se ztrácí všechny ty niance toho, té kastle, prostě všechny ty všechno to, tam se to v tom ztratí. A není tam nic na tom kamionu vidět, když je to v té bílé nebo jakékoliv jiné barvě, tak je tam vždycky všechno vidět. No. Takže já úplně nejsem spokojený, nebo nemyslím si, že je úplně nejlepší, aby tam bylo moc jako černé barvy, no, na tom tahači. Ale jak říkám, jako některé ty skiny, co jste tam teďka už nakreslili, tak jako vypadají moc pěkně, jo? Proti ním nemůžu říct ani popel, no. Teď ještě proti té své jízdě. Ale jak říkám, já jako vlastně jsem netrval na tom, aby to mělo ty barvy té naší firmy. Může to mít klidně jiný barvy.
Čau dědo, zdravím dědu z Gauče, nazdar. Čau čau chlapíku. Tak. Kolik to máme? 327, to teda utíká, toto byla dlouhá zakázka, člověče. Tak, jde. Přesnění a jdem. Noc je ještě mladá, takže ještě nás to hodně čeká. Já zítra ráno musím vyrazit na svých 10 000 kilometrů. 10 000 kroků. 10 000 víkendových kroků. Takže si zase udělám takovou malou prochandu. Já tohle teďka dělám tak, že ráno vyndu, kolem té 7:30, 8:00. Obejdu to tady tak jako... Tady mám kousek, já mám kousek za barákem, takový už jako pole a takový prostě takový malý venkov, takže přesto to tak projdu, pak jdu kolem vozovny v Medlánkách a dolů do Králova pole, tam jsou vždycky trhy, tak tam si teďka koupím chleba, prodávají tam nějaký chleba, tváří se jako farmářský nebo nějaký speciální, není z obchodu, tak si tam vždycky koupím, hele. Stavím se ke Švici někdy. Když se k ní stavím, tak tam skysnu, a když tam skysnu, tak jak se vracím domů, tak už jdu k Ťamanovi do Čility na oběd. Tam si dám tu jejich polívku, takže nevařím. No a po půl 12. třeba můžu být doma. Takže to mě čeká zítra dopoledne. A odpoledne, hele, nějaký to pošušňáníčko tady s tím kanálem, chtěl bych něco natočit. No a večer stream teda, jo, hantráckej, lov grade 12. Třeba už padne. Bacha, vůbec zase přiblížím. Hej, musíš si verce, jak si musíš chránit, kámo. To si musíš chránit. Tak. Jak jsme, jo, ale jedem tady dobře. Jsou ti zelení. Jo, to je Bertus, nekecej. Bertus, a streamuješ to aspoň? Děláš reklamu našemu konvoji? Jo. Já to nevím teda... Tyhle, mohl bych ho zkontrolovat, ne? Bertusa, počkej. Šups ho tam, šups ho se. Tady budu muset napsat Bertu, jo. Dobře. To bylo teďka zajímavé. Jo, v pohodě. Tady nebudu nic jako šmrdlit. Tak, 80 a jedu. Moje palivo by mohlo dovolit ještě. Máš pravdu. 340, mě to ještě asi vyjde. Ale tady je benzínka. Takže bych tady natankoval. Máš trajek, ne? Počkej. Tady jenom jedna pumpa, jeden stoják, jo. Tak. Čekám, až tady tento dotankuje. Už dotankoval. Jeď, kámo. Jeď, bracho. Šups. Tak to je špica toto. Tento totiž není od nás, no. Tak, brzda, toto, hodíme tam pištol a
a jedem. Tak, takže teďka jedem do toho playmoutu a pak nás čeká Glasgow, Stainbrook, to by mělo být do toho, jak se to jmenuje. Co to bylo? Já už vím, co to bylo. Tak jeď, Blumy. Já tě ještě přijedu. No, ale nepouštějte mi to tam. Ale jakože dobrý. Zdarec! Ale... Ježiš, to je náš, ne? Tady toto. Pravá, jedu. Jo, je to náš, protože má stejný nádraz. Teď se nám osák odpojí. Zatím teda jenom z toho, z chatu. Máš prdku dokonce, prosím tě? 212. OK, v pohodě, tak to je dobrý. Jsem se, že máme větší ztráty třeba. Tak. Čau, čau, skipe. Nazdar, chlape. Teď jsem tam už překračoval jako svůj nějaký rychlostní limit. Počkej, si to dám asi tak. Nazdar. Jestli mám jet na tu benzínku, že bych si to tam projel, ale takže jsou v zadní části konvoje, nebudu to natahovat zbytečně. A tady to jako, hele, tady to vypadá jinak, než jako je člověk zvyklý z té kontinentální části té mapy. Je to tady trošičku jiný. Jakoby. Když se podívám na vrch, takhle z vrchu, hele. Mě by zajímalo, jestli když dám, jo, propadu se. To jsem chtěl vědět. Teďka to dám takhle. Ty kráso. Takže takhle. No, nevypadá špatně ten můj tahač tam. To je dobrý. Tady se chtěl asi podívat, tam jsem viděl ty šipky. Jo, tyhle vidle. 194, já to mám 192, tak to máš jenom o 2 km víc než já.
jsem se teďka trošku odmlčel. Něco jsem si tady zajímal. Dobrý. Tak, ups, jedem. Kluci, vy tady postupně jako v tom chatu asi odpadáváte, koukám. Teda v tom chatu, chci říct v tom, jo, v tom Robot Voice. Ne, my tu jsme. No, že to slyšíme, jak to pípá. Pevně se držíme na židlích. Jaká korence ruská, tohle ty zeleno-černý nosy. Ještě, že je tady ta bezkolizní, ty vole, už bych to měl vodovaný. Taky na tom nic nevidím. Teda pěkný. Víš, jako mě zajímá, protože to má fakt tady, že to tady bude vzdává, jo. Víš, jako bude vzdával ten, nebo co? Ne, my jsme se sem portnuli, já jsem mezi tím jedl. A jo. A raz jim přišel, že jo, takže. Jo, jo. Jsme se tu sešli na konečný, nebo na mezi pauze teda. No akorát to asi trošku se splatne, že vlastně mám názvu do vonního mistrky. Voní. Jo. Jo, tak to jsem tam neviděl, ale máš pravdu. Tady pojedeme jenom tady po té vedlejšce, po té státní a... Steam offline. To ničemu myslím nevadí. Jo, jo, tak já jsem si toho všiml poprvé. Naštěstí teda. Že mě tady něco takového naskočilo. Tak pokud před sebou vidím ty borce, tak jsou furt online, to je důležitý a mě to zajímá. A to zjistíš i přes ten tabulátor, nebo jak jsi viděl, já to tam mám permanentně, takže já to okamžitě vidím, když mě to vykopne. Protože ten tabulátor se ti vypne sám, že jo, když jsi školná. Aha, jo, chápu. Tak, takže 128 km to mám. Už mám za to. Jo, já jsem si to nabral mezi tím, jak robot zmiňoval cílovou destinaci, tak jsem to rovnou nastavil. Jo, to asi myslím, že asi to máš. Ale nejsem si úplně jistý, jestli mám já nastavený public. Mělo by to jít kopírovat. Ode mě, když tak. Já jsem si dal ty profesory počítačový. Za to bude hodně peněz, co? No tak hodně, já nevezu ani tunu, takže tadyhle do Glasgow vydělám 9000 euro. Což mi nepřijde jako nějaký vývar zase. Kdybych to jel kamionem, klasickým 8 tun, tak to něco hodí. Tak v jakém měřítku ETS je oproti reálu? V jakém měřítku? Jo, tak to nedokážu říct, hele. Hele, já teda co můžu říct jako jednu věc, to jsem měl ten fanbus a tam jako to autobusový nádraží v Brně vypadalo hodně, tak jak v Brně vypadá, to mě jako překvapilo. No a toto samozřejmě vypadá tak jako, jak to možnosti dovolili. Díky moc Bíťovi za finanční podporu, děkuju moc, pane, díky. No, povídám. Myslím, že Sludik nebo Milda věděli to měřítko a já si nejsem jistý, jestli je to 1:8. Možná 1:10.
A je tam rozdíl oproti ATS-ku, tam je o kousek rozdíl. Lukin píše 1:20. Já ale nemám, je to možný, já si nejsem jako jistý. Já nemám vůbec šajnu, hele. Fakt jako bych to taky neuměl komentovat, takže Sludik by to asi věděl. Ten asi jako, jo, ten by z toho mohl motorovat, to ale... Tehdy řešilo na Discordě. Co já se to přesně? V jakým je měřítku mapa ETS-ka? 1:20. No, tady to píše ten Luky. A ATS-ku náhodou víte taky? Píše 1:19. No, já vím, že je tam mírný rozdíl, jako tak, drobný. Tak to bych si myslel, že bude větší, ale OK. Já si musím odevřít tu tabulku. Jo. Use current owned trailer si zaškrtneš, no. To bude pro tvůj, že to kargo se ti vyfiltruje, co můžeš naložit do toho svýho návěsu. Tím pádem. A případně tam může být ono někdy u někoho to prostě, nevím proč to dělá, to jsem na to nepřišel, ale může tam být vlastně, že odškrtneš, to bývá vedle, napravo vedle toho use current owned, bývá ještě jeden box a většinou, když ten napravo je zaškrtlej, tak nejde zaškrtnout to nalevo, takže to musíš jako vyměnit. Teď jsme to řešili zrovna zakázku předtím, někoho to prostě jo. Hází, jakoby, že je to zamklý na ten jeho návěs, nevím proč. Ale tam jde někdo s tím červeným, ale to je, jo, aha, to jsou ty, jo, ty vlastní návěsy. Tak jo, hele. Se tam ty zelenáči zastavili? Rasumíš, tak se občas pohní, jak to jako stačí milimetr jenom popojit. Já nevidím, kde mám nakládat, jo, tak to asi nemůžu. Tak možná to máš na triggeru. Zajet si obrátně na trigger a tam to bude. No je možný, že jsi to tam... Ty jsi nezaškrtl před generací, promiň, zkažu beřeči. A před tou generací vlevo si nezaškrtl take the current job, nebo se kvího, že se ti to musí zobrazit na place. Takže to bude něco v triggeru. V nákladech. Možná jsme se, ale firmu... A nebo se pohní a on ti to vyskočí na ploše. Už se pohnul. Jsi tak na místě. Zkus ke kluci. Už přejel na trigger. Pořád nic rysme. A když dáš escape, tak ji tam máš vlevo nahoře? Můžeš si ho vygenerovat sám, že jo? Zdravím Radka Karamelu, čau chlape, vítej. Jsem nerozuměl. Jsem ti nerozuměl. Že když dáš escape, tak jestli tam tu zakázku vidíš, jakoby vlevo nahoře. Tak ji zkus vytvořit znova, no, v tom případě. No, ty si ji můžeš vytvořit sám, že jo, když dál nebudeš tam. Ja, tak my jsme tam, my tu máme 29 km, takže někteří podle mě už tam začínají pomalu najíždět. Tak, někdo udělal do ETS jednak jedné otrokovice uzlína, ty krásy. No, já jsem takhle viděl, taky nějaký borec natáčel, měl taky nějakou mapu někde v Německu, prostě jednak jedné, ale nevím, no. Nechceš jezdit jako z horní dolní do druhé horní dolní. To bych chtěl teda. Ale kdyby to bylo i tady, jako... Ofiko.
nebo neříkám jako úplně jedna ku jedný, ale jako o kousek hustější, určitě jo. Hele, no tak jako já ti rozumím, ale prostě bohužel oni s tím nemůžou jako asi, nebo asi určitě nic dělat, jo. Já když se dívám na tu mapu a stejně tak teda, když jsem hrál ten Fernpass, ale to je jako bych chtělo vědět od těch botů, co to dělají. Tak jako bych si úplně dokázal představit, že by ta síť, a i tady by ta, ta silniční síť mohla být malinko jako hustší. Jo, to mně jako přijde, ale oni k tomu mají asi nějaký důvod. Díky moc Inlama, díky moc pane za odběr, děkuju za finanční podporu, děkuju moc pane, díky vám. Podle mě asi jedině hardwareová limitace, co by zatím jinou mohlo být. Hele, já jsem jako vlastně o tom přemýšlel, že tady jako vůbec neexistuje, no tak tady jedeš kontinuálně v té mapě, já si myslím, že to bude jedna z největších herních map jako na, jako vůbec, protože tady jsi schopen jet z toho Španělska nahoru do toho Kaliningradu, nikde žádný loading, nic, prostě jedeš, furt kontinuálně jedeš. To je pravda. Já si myslím, že tam stejně na pozadí nějaký jako loading probíhat musí, to přece nemůže. Ne, to určitě je, hele, to jo, samozřejmě, to, jako, ale prostě ty nic vůbec nepoznáváš, je to kontinuální. Jo. A je dost možný, že když by ta mapa byla jako podstatně hustší, takže by to tak jako jednoduchý nebylo, jo. To bude asi jedna z věcí, kterou prostě oni udělali, jo. Že mě pak napadlo, že by to jako klidně, teď jako fakt, to jsem si fantazíroval, jo. Čau Jirko Angustína, zdravím Jirko Angustína, čau chlape. Že by třeba to mohlo být tak, že bys jako jel a teďka, já nevím, vezmu třeba Prahu a do Prahy bys výjížděl jako tunelem, jo. Na tom není nic špatného. Ten tunel by byl jako loading, jo. A načetla by se ti mapa Prahy a ta by pak mohla být nějaká, jo. A zase bys z toho města vyjížděl tím tunelem a kdybys přijížděl, já nevím, do Paříže, tak zase bys tam, na tom by nebylo nic špatného, vypadalo by to úplně normálně, jížděl bys tam prostě tunelem, v tom tunelu by byl ten loading, no, hele, to by jako byla varianta, jo. A vlastně by to mohli vyřešit tak, jak řešili tu zimní mapu teďka, že jo, v rámci toho eventu, jo. Mohla by to tak prostě, anebo by tam, víš co, teď jako fakt jako tak jenom to tady plácám, teď mě to napadlo. Mohli by tam být prostě ty mýtný brány, kde by si fakt jako zastavoval, oni by ti fakt jako kontrolovali ty papíry a to by byl ten loading. A pak bys vjel a pak podle mě můžeš mít tu Paříž ne 1:20, ale třeba 1:5, nebo já nevím, jo? A mohlo by to být, to by mohlo být zajímavý, jo? A mohli by to být jako nějaký DLCčka prostě, OK, kdo chce prostě přistoupit na ten herní mechanismus toho loadingu, kdo si tam chce projíždět, no tak by mohli udělat jako 5 největších měst v Evropě prostě nějakých jako fakt. No. To si myslím, že by mohlo fungovat, ale zase asi jenom v singlu, tady v multiáku si to moc neumím představit. Jestli ta mapa vánoční taky fungovala. Města musela mít vlastní servery, jakoby. No, počkej, já tam vánoční mapa taky fungovala v Hnutáku. Jo, takhle. No dobře, ale byla jenom no jedna, jak? Že jo. Tady by si měl ve Francii, kolik je měst, ty bláho, třeba. No jenom, ne, hele, bavíme se, že to budeš mít jenom v Paříži, v Praze, v Londýně, v hlavních městech třeba, jo? 100% jo, jasný, jo. Ne, to ne každý. Ale no, chci, jo, tak. Hlavní třeba, jasně. Jo? Jak říkám, prostě limitace hardwareu, no, že prostě udělal se to hezky přemýšlí, ale jasný, ty kompy by asi skolabovaly. I s tím, že chtějí to zatím držet v nějakých nízkých nárokách a tak dále. Jo. Tak, hele, kluci, takže já to mám. Další zakázka. Nový města jsou v měřítku 1:6. A ten Lukin by to taky mohl materovat z toho ATSka. No jestli si nás teda nebaví. Ale vypadá to jako dobře právě ty nový města, když se podíváš na tom Balkáně, tak prostě jo, to je jo. Jako nádhera, ty jo. Tak, jako zpracování, no. Takže, já si to teda můžu vzít od někoho, od Karla. Mělo by to jít, pojď. Copy current job, jo, tady to takhle je, máš pravdu. Já si to musím akorát přepnout, toto. Blue mu vykoplo. Tak, teď se musím podívat, kde ty svoje mám. Tady, OK. Tak, takže toto bude, kluci, poslední zakázka
v rámci, tak toto asi nepřijedu, toto tady. Poslední zakázka v rámci streamu. Já začnu vyjíždět, ať se udělá trochu místa, jo? No, můžeš, to určitě, jo. Tak. Honem, jo, hele, kluci, určitě můžeme dát malou pauzičku, v pohodě, nestresujte se. Já než tam najedu, hele, já než to nadberu, tak to budete stokrát vyčurem. To potřebuji klid, tak. No tak toto. Ale to už to asi dá. Jak tady na to nevidím, tak se mi tam špatně mluví. Ano. Ježiši. Zkusím to. No, krucina. Abych tam nezůstal, by se dal já. Ne. To je až. Já si zvednu kabinu. Aha, dobře. Tak teďka se zvednu kabinu. Jednička, když dám si trojku pohled, tak jsem z výšky. Počkej, musím vypnout auto. Jdem na to, jo? Hop. Tak, zdraaaa, hele, už nám tam dorazil Aladin, tak. Dluma znova kopečka. Tak já se zkusím trošku rozjet. Tak, ťuk. Nic? Jo, a jo, když ty... odpojíš, promiň, když odpojíš přívěs a trošičku popojedeš dopředu, pak ho napojíš, neposuneš se kousek? Ne. Ještě do tebe můžu zkusit strčit z boku. No, teď zastav a zkus to napojit. Nic? Dobře, zkusím na tebe ještě ochnout doprava. No, a takhle pocukávej dopředu a mohl bys vyjet. Tak. Hele, dáme si takový 2-3 minutky tady pauzičku, než tady kluci dorazijou. Já se mrknu na mapu, kudyma, tudyma, jedeme teda, takže... Teďka pojedem podle mě tady po té straně nahoru, jo. Birmingham, Liverpool, ty kráso, Glasgow, a jo, a to je tady nahoře, jo. A tam ano, jsem... tebe ještě ochnout, aby se posunul doprava, promiň, krbote. Nic. Tam jsem ještě nebyl. A co se mu tam stalo? On zapadl v trávě s nákladňákem a nemůže vyjet, asi drhne břichem, takže odpojuje, připojuje. Jako veze stromky. A tím pádem se posouvá. Já bych dal pravý kola, Rasime. A s jedničkou, ať nejedeš břichem, ale... Chybí mi 0,05% mapy v Británii. Jo, počkej, kde se to hledalo? Kde? Kde to bylo? Mapa a nahoře máš prozkoumáno, tam klikneš ty šipky a vidíš procenta u států. Tak počkej, takže... Mám 11 států na 100. Jo, nekecej, já mám Lucembersko 98-85, to asi není takový problém. Nizozemí 98-58, to je super, tak toto si budu projíždět. Švýcarii bych mohl dát na 100, Belgii bych taky mohl dát. Kluci, jak jste to tady našli? No, dáš tu šipku, tam vedle toho prozkoumáno je šipka. Ano, no tak to je už to mám vynikající. To je super, hele. Tak to, hele, výborný. Černá Hora, to bych taky mohl dát. Stará mapa se sbírá dobře na starých mapách, tam to je jedna báseň. Mm, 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 mm.
Tak to je super. No já mám hodně velký mezery v tom Rumunsku, tam to nemám vůbec projetý, to Turecko tam dolů. Rumunsko mám 95%. Ty krás. To co máš dobrý. Chorvatsko. A Rusko 77,77. Počkej, Rusko mám 7, jo mám, tak to je dobrý. 76 mám Rusko. A teďka jak se dostanu zpátky? No, podle mě tam nahoře, tam je křížek. Jo, tam je křížek, já ho měl za tabulátorem schovaný. Tak. Aspoň se má člověk čím zabavit, taková... Tak, přesně. To je dobrý, přesně. To je jako, podle mě je to hodně motivační, tady ty věci. A kdy 7,5, mě chybí tady 0,05%, ale nemůžu to najít. A jo, slepíš. To je co to tady, jo, ty slepice, já jsem si říkal, co to tady chodí, a ty slepice chodí v řadě. Nekece, já to tady nikdo říkal, že ty slepice jsou dobrý, počkej, na to se teda podívám. Vojta. Počkej, a kde je máš? Tady vedle tebe chodí ty slepice. Já ti vese, jak tady chodí. Mám asi slabý počítač, já je tady nemám. Ty. Ne? Ne. Počkej, já tady... Už pak jo, Petrovici, už je vidím, no. Jo. Ve volné kameře, no. Tři tam, tři spa... Čtyři jsou tam, já už to vidím. Čtyři tady tak chodí, ty jo. To je dobrý. Slepice jsou hodně dobrý. A v rozestupu od sebe, kámo, jak vojáci? Mají pořadový cvičení, no. Já nevyplaší je nic. Tak. Jarda má všecko. Skoro vše, projetý v ETS a taky v ATS. No, to je jako, mám ještě co dohánět. Tak, takže. Nevím, na koho se tady čeká. Počkej, to jsem nechtěl. Myslím si, že... My už jsme vyrazili vepředu. Jo, ano, tak tady ještě co jo, teď jsme vyjeli. Tak jeďte, hele, jeďte pomaličku. Tak začátku 50. Jo, jeďte, já tady počkám. Kdo tady je? Ještě Denbes, Izar, Pepe je tady. Píš Rybář. Inlama, je tady Aladin, tak ten jako pojede mezi posledníma. Takže to bude, kluci, poslední zakázka v rámci streamu. Já se mrknu, jak jsme na tom v traky, co se změnilo nebo nezměnilo. Tak, šupi to presto. Tak, dobrož. 2 miliony 86. Takže to je furt stejný. Kluci portugalsky taky jezdijou. Tak. No to jsme měli v předešle zakázce, myslím ty 2 miliony 86. Ne, myslím si, že jsme měli něco kolem 60, hele. Tak, tamto, co je za tebou, Pepe, tam je, nevím kdo, to je podle mě, jo, už jede, tak je to dobrý. Tak jedu. Aladin jede a tam je Pepe, tak jeď Aladine, já pojedu za tebou, jeď, já pojedu za tebou za tady tím tvým fešákem. Dívej se, jaký to má, ale tak jedu. Takže já vyrážím, mám to 864, za mnou už jenom Pepe a byl tam ještě jeden kluk. Nevím, který a Pepe. Tak, jedem. Toto je, hele, Radku, my jedeme Truckers MP, jedem Truckers MP simulace 1, momentálně máme zakázku z Playmoutu do Glasgow. A pak kdyby si se chtěl přidat v rámci toho Truckers MP, tak ještě na Discordu určitě pojedem zakázku z Glasgow do Kalmáru. Ještě nás dneska čekají zhruba 2,5 tisíce kilometrů, takže je možnost se přidat. Ale je potřeba mi to Truckers MP stáhnout si aplikaci, provázat si se Steamem, což je jako jednoduchý, tam nic těžkého. A potom si nás najít. Ale tam my přesně kam jedeme, dojedeme do Glasgow, Stainbrook, to je takovej kamenolom tam nebo co. Tam nás můžeš najít.
tady rozjíždíme. Aladine. Tak. To je bude nejdelší zakázka v rámci toho streamu. 850 km. No a já se dostanu asi, hele, po dnešku na 30 000 km za měsíc, no, tak to jsem nezajel ze 3 měsíce předtím. A to ještě nás čeká ten velikonoční, tak to tam bude další jako pětka, tak tyjo. Za celý loňský rok jsem najel, já si myslím tak bratru 100, 120 000 a teďka už budu mít za tento měsíc 30, tyjo. Tak jeď přede mnou, kam? Jeď jen desi. Tak. Takže buď se tady rozhodli, když tam nejkruzí. Ne, nemusíte, jo. Podle mě, když si dáš Radku www.truckersmp jako multiplayer truckersmp.com, tak bys měl dojít na stránku. Tam si musíš stáhnout aplikaci TrackersMP, tu si musíš nainstalovat v počítači, pak si tam musíš jako vytvořit účet. Ty ale pěkně tady Dembez jako dělá jako rošťárny. Tam si musíš vytvořit účet, což je jednoduchý, hele. Provážeš si ho se svým Steamem, tak aby se ti spárovalo ETS-ko s tou aplikací TrackersMP. No a pak už se jenom přihlásíš, simulace 1 a v tom Glasgow, no. Není to nic těžkého. Ještě dodám, že ty hry na Steam musí mít veřejný, aby to našli normálně. Jo, tak to nevím, dobrá připomínka, musíš je mít veřejný, ale teda veřejný profil. Veřejný profil, aha, tak to jo. To jo, musíš mít veřejný profil, jo. Tak to jo. Takže dej www.truckersmp.com. Že když to někdo nemá veřejný, tak to nemůže jako dělat. Tak. No, protože ono to nevidí, jako, jo. Co máš za hry a tím pádem to neumí propojit. Ale ono stejně třeba plácnu, když někdo traduje ty skiny z těch her nebo kartičky, když vyměňuje, tak stejně to musí mít povolený, takže většina lidí to asi povolený mívá. Jenom teda někdo říkal nedávno, že nový účty to mají nastavený, jako nově zakládaný účty. Jo, že to mají vyplý, jo, že jsem si že to mají vyplý, no, od nějaký doby, nebo jiný. A pokud má nějaký starší účet, tak by to mělo být otevřený. Tak jak ten Aladin, to ještě budu muset na tom zapracovat, ty jeho světla jsou obliče. Tak, můžu se. Já nevím, je to něco, ale má tam pěkné, a to nevím tahač, já mluvím o tom návěsu, že tam má takový ty světla vzadu pěkně. Asi bych to tam taky mohl dát, asi to tam nehrál. Já jsem návěs moc netunil, já jsem asi návěs dal jenom ten nástřík, ale...
Máš, já říkám, že mám proježdět ty benzinky, abych teda dosáhl na těch 100%. No, de facto jako všechno. Jako právě, že i třeba truck dealery potom musíš projíždět, ale ty, jak se jmenou ty druhý, personálky. Protože personálka se ti objeví, ale málo kdy do ní vyjedeš. Takže to bývá nejčastěji. A pak bývá takový jako háček, když je firma, která má dva vjezdy, tak většinou ten jeden ti zůstane jako neprojetý. Bývá to u těch chemiček VGCC často. No a potom samozřejmě čím novější mapa, tak tím horší, protože musíš projíždět všechny pruhy, všechny přípojky, všechny odbočky, všechny motýlky a víš co. V Polsku najedeš do prostředu mega křižovatky a máš jí celou. No, tady třeba, že? A různý ty odpočívadla, jo, na těch nových mapách máš 30 cest třeba. Takže musíš jako vyfotit, jako projet a jo, jo, jo. No, tak hele, jako... Já to momentálně nejezdím jindy než tady v těch nutácích, takže kdybych to samozřejmě jezdil na těch svých nutácích, kdybych to jezdil v tom simsingu, tak bych si to jako... Jako určitě, já bych si tu trasu... Já si vždycky vybíral ty trasy tak, abych jel jako kde jsem ještě nejel. Vlastně jsem i ty zakázky si tak generoval. Bereš sice těch ty procenta, pak vydají tu novou mapu a hnedka ti to poskočí. Já si myslím, že tam je dokonce jako achievement za to, že objevíš všechny ty personálky, že jo? Za to je achievement. Pak je achievement, že podle mě objevíš všechny ty drug dealery. A u těch dealerů Renault teďka stojí to, teďka tam stojí nějaký novej tahač. Zaplaktovaný. Bude. Já jsem viděl na tom jejich blogu, že to tam, já jsem to nečetl, jenom jsem to viděl, jsem to nečetl tu zprávu, ale mám pocit, že něco takového tam psali, nebo jestli budou nějaký nový skiny, nebo jen u jedno. Čau. Nejspíš u toho tečka. Možný, bylo tam nějaký lakování světlem, se to jmenovalo. Vítečné CP. Zdravím Vláďu, Hamzu, nazdar chlapé. Vítej, vítej, jak se daří? Daří se dobře, děkuju moc, pane. Víkend začíná, takže samozřejmě 9.4 bude Eurotrack, tak to je. 9.4. bude E-Track, a jo, tyhle vidle. Jakože bude elektro, jo? No tak s ním budu jezdit. To bude ticho. To bude ticho na tom streamu, kámo. Jo. A jak to pojedeš, jo? Počkej, já si to tady musím trošku... Dobře. Tak jsem to přesně nechtěl. To pojedeš a bude to takhle. Takhle pojedeš prostě úplně ticho, nikde nic, jako pohodička.
pokud tam nebude slyšet ten motor, to teď nemůžu přehodit. Jo, slyšíš jenom vítr. Jo, to jsem chtěl říct. To by jako, že by se dal v tom nastavení vypnout ten motor. Trucker z MP, přesně tak. Uslyšíš šum svistu takzvaně. Jo, uslyšíš šum svistu. Já nevím, já jsem v elektromobilu, já nikdy ani jsem to neřídil, takže nemůžu říct, ale kdybych si tady vypl ten motor, tak asi hluk motoru to by asi šlo, tak by to bylo. Ty jsi nejezdil na autodromu v autíčkách. No, tak to... Hele, to je elektromobil, hele. My když jsme byli, no. Naposledy, když jsem byl na autíčkách, tak to byly nějaký motor, motokáry. Fakt je. Já mu toho slyšel devadesátky. My jsme na to chodívali jednu dobu vždycky v firmě, než jsme měli firmní večírek, tak jsme tam chodívali jen motokáry. Jo. Dostal svoji tu, jak se to jmenuje, to, co nosí u zlodějí. Kuklu. Jo, kuklu na to helmu. Někteří si tam potom ty kukly už nosili svoje. Rukavice. No ale hele, mně to nejde jako všecko ostatní, takže to je. Jo, tak to je srdné. Jo, tak... Tak to jsou zvědavej, no, na ten, jestli tam teda bude to Ečko, tak to jsou zvědavej. Tak to bude velký tahák pro ně, ježišmarja, to zas nastartuje plno řidičů, no. Tak předpokládám, že to každý bude chtít zkusit teda, no. I když asi budou takový tací, kteří vlastně nedají na ten motor dopustit, ale... No, jestli to ale bude na Renckovi, tak to není úplně moje oblíbená značka teda. To vůbec nevadí. Ne? Já vítám každý další auto, jak říkám, prostě se vím, že to můžeš vystříhat. Víš co, ta palubovka prostě musí vypadat, jako. Není to ta Forza, že jo, kde máš 700 aut, prostě. Tam si vybíjej, ale tady byl. Fakt mě tady baví se projet občas prostě s čímkoliv. No tak. Mně se třeba tečko. No, tak tam to jsou, že jo, taky obstarožní stroje, ty dva ostatní, že jo, to téčko je nový. Ale tak je pravda, že jako... Já se nevyznám v těch trakách, ale předpokládám, že, nebo to vím, nebude tady takový množství výběrů, jako, jako co je možný v té Forze, že jo, to je jednoznačné. Těch traků ani tolik není, že jo. Funkce, tam je všecko, mají tam vlastně ty starý auta, tam. Jako hele, v tom, jako je ta hra jako neskutečná a v tom svým fotomódu, který nabízí, to je prostě úplně super. Já jsem tam hodně jezdil, tam je co tam, takovej elektromobil, v se tam hodně jezdil, nevím, teď už to je. No teď už jich je tam docela dost. Jo, ale na začátku tam byl nějaký, já nevím, jestli to byl. Já nevím, co to bylo, já bych kecal, jestli to byl nějaký Porsche. Jo, je to možný, ten no. Taycan. No, ale to byl sedan. No. Jo. Taycan. Tak to bylo dobrý, hele, to bylo dobrý. A mě tam teda bavili, hele, ta Forza byla dobrá. Mě tam bavili třeba ty úkoly, jakože jsi měl prostě jet na tom semaforu, prostě ten... Že jsi měl v ten jeden daný moment mít nějakou tu rychlost, to bylo super, prostě furt jsem to zkoušel, jel, nedal jsi to tak znova, takhle prostě 20krát, hele, to se mě fakt jako líbilo. Jo, ty radary. No, ty radary jako mě přišly jako hodně dobrá, jako kolovka. Pak bylo to ježdění v tom segmentu, že musíš jako ho zajít na nějaký čas. No, úsek, jo. To bylo taky dobrý, hele, to se mi nějaký líbilo, hele, bylo dobrý. A jak říkáš, do těch aut tam je prostě mraky, no, to je jako úžasný. Každý si tam najde asi to svoje. Jasně, můžeš si, to jako v tom jako je ta hra jako neskutečná a z mě, co ještě jako vyhovuje, já to samozřejmě hraju jako úplně kompletně jako arkádu, takže pro mě nějaký jako tuningování nedává smysl, protože tomu nerozumím, takže to mě to samozřejmě jako vyhovuje úplně maximálně. Na
navíc si tam vlastně můžeš nastavit tu svoji potížnost, což je dobrý, protože já když jsem to pak, jako když to hráli holky, tak jsem mi tam prostě nastavil úplně tu nejjednodušší obtížnost a oni ten závod prostě vyhrávali. Super. A to je bavilo. Jo. Takže to jako mě přijde super. No hele, tam se to dá nastavovat. Ten. Jo, ten tuning, tam máš vlastně přednastavený kategorie, ty tam chceš a podle toho si to můžeš vybrat. Případně tam je najít tuningy a to jsou tuningy. Hele, jasně. A to ti oni pak nastaví, no. Jasně. Jo, tak já jenom říkám, že pro mě to tam je jako zbytečný, jo, že já to prostě jako fakt jako tomu nerozumím a takže, ale právě, že to k tomu jako nepotřebuje, že to jako nabízí ta hra, to je jako super. Ale právě se mi líbí, že se tím nemusíš zabývat, že ona to za tebe prostě vyřeší, hotovo. Tam jsou jakoby ty, když to řeknu v úvozovkách, ty módy, ti hráči to tam přednastaví, že jo, jako a ty to můžeš jako po nich třeba jako přebrat, takže mně to přijde dobrý, ale. Jo. A jako já to nehraju, protože já to nemám ten čas, ale mně by se to líbilo, protože tam je strašně moc těch kolektivů a všeho. Je to jako super. A ještě ti to ukazuje, když vlastně splníš nějaký ten event nebo něco, nebo ten collectible, tak ti to vlastně ukazuje, jak jsi na tom mezi těma svýma přátelama na té dané platformě, že jo? Jo. To je super. A vlastně ještě to dělá to, a to se mi taky líbí, že když jedeš ty závody v tom singlu, tak ti to tam vlastně generuje ty tvoje kámoše zase z toho Steamu. Jo, přesně tak. Jsou takové drobnosti, ale dohromady to prostě za mě se tváří moc hezky. Bezvadný. Ty tuningy nepotřebuješ, pokud nechceš jezdit ty sezónní závody, ty jak tam jsou po týdnu a vždycky na měsíc je playlist z těch čtyřech. Tam jako na určitý závody potřebuješ ty tuningy od lidí. Nebo jako výrazně ti to pomůže. Tak. Ale jinak bez toho se dá přesně fungovat. Jo, hele, já bych to hrál tak, já jako... Díky moc, Jirko, měj se, čau, chlape, díky moc. No, hele, to mně to přijde jako dobrý. Já jsem pak zkoušel i ten eliminátor, ale to už prostě... To není pro mě, já už jsem na to... To je takový... Pro mě je to jenom opravdu, když si chci jako zablbnout, což je málo kdy, tak někdy si to jako pustím, ale... Že bych tím jako žil, to určitě ne. Takový zajímavý zpestření, to je vlastně ten, jak tomu říkají, Battle Royale, jo, akorát, že spolu to má. No, to je přesně Battle Royale. A já jsem teďka, jestli to bylo tento nebo minulý víkend, zase zkoušel ten Assetto Corsa, já mám ten Competition, nebo jak se to jmenuje. Jo. No, ale jako to je taky jako super, tam teda jako asi taky můžeš to auto tunit, tak to jde mimo mě, já beru prostě co tam je. Jezdil jsem dvě káry, jezdil jsem nějaký BMW a předtím jsem měl, hele, asi Ferrari, nebo co tam je v tom. No je to jako, hele, tak je to moc pěkný, je to teda, toho musíš teda sedět a tu trasu jako prostě jezdit a jako prostě zkoušet to. A když tomu ten člověk jako dá, když tomu člověk dá ten čas, tak je to jako taky jako pěkný, no. A je tam něco jako arkáda nebo nějaký takový nastavení? No. Dá se to za mě jako upravovat něco? No, jako já, jak ti říkám, já jezdím v tom základu, jo. Jakože já tam nic neupravuju a dá se tam toho dělat strašně moc, ale to já nedělám. Jako já je takový závodník nejsem. No, to je asi pro takový jako úplně závodník. Bych tam jenom, víš co, nejezdil na vocase. No, no, hele, to tak jako je, ale já vlastně si říkám, že z mýho pohledu já bych to bral tak, že napřed je potřeba se vůbec jako naučit s těma automa jezdit tam, pak to třeba můžu začít zkusit jako trošku jako tunit, jo, ale
nemůžu dělat dvě věci zaraz, takže teď ne, jsem si řekl... Já nemyslím tunik, já myslím jako nastavení obtížnosti de facto. Jo takhle, jako, to se nedá, ne, to má podle mě... Ne. Asistenty nebo něco jako... Jo to tam, jo, tak ty jo, nějaký tam jsou, jo, ale nic jako zásadního tam jako... Asistenti tam jsou, jo. Ale jakože třeba ti sám řadí, jo. Úplně si nemyslím, já jsem to nestudoval. Nastavíš takhle, jo. Nastavíš si tam beginner, advancer nebo jaký, jo, tak to si tam dáš, jo. Podle toho ti to háže asistenty, ale jo. Já třeba mám zkušenost té F1, že jsem si tam dal nějakého toho beginnera nebo toho rocky, nebo jak se jmenuje, úplně ta nejnižší. No. Pak jsem zjistil, že on mě brzdí do zatáčky, takže tam si jel jako do té zatáčky s plným plynem a on prostě zabrzdí. Ale takže kolikrát ty nejvyšší levely zrovna ve formulích ti zatáčejí. No, tak to si myslím, ale že v tom Assetto Corsa není, že i když si tomu dáš nějakou tu nízkou to úroveň, takže ti prostě... Bývá všech formulíky, nebo v finičkách. Nehoda, pozor, nehoda. Tak, čau Krobot, nemám takový problém, od posledního objektu neumím najít nastavení internetové kamery. Nevím přesně, co musíš interiérové kamery. Já nevím, co myslíš tou interiérovou kamerou, nastavení interiérovou kamerou. F4 a potom jedničku. Ne, to prostřední. To bez zvědčku. Pravo, tam první je ta vrcátka, pak máš nastavení sedačky a jeden je blbostní, poslední jsou světla. Jo. No prostě přes F4 se ti vyvolá takový mini menu. A tam se zorientuješ jedničku, dvojku nebo trojku podle potřeby. Zajímavé je, že by ti to zmizelo, no. Hele, tady je dobrý, že teda fakt to tady trošku vypadá jinak, jak na té kontinentální Evropě. Tak, já to mám, jo, to mám ještě daleko, člověče, 500 km. Brzdíme. Sedím jim prcům, že to do tebe nenarvali. Brzdím. Já jsem ho viděl na mapě, jako přes navigačku, takže já vždycky, když někoho vidím za sebou, tak si jdu ke kraji, no, ať mají místo a dělají si, co potřebují. Ale když jsou tady tři pruhy, ne, kruci, no. To je jedno. My jsme někomu zalazili. Dneska jsme se v práci pobavili, když mluví o těch rusácích. Já jsem to teda nečetl, ale říkal kolega, že četl, že oni vlastně nemůžou jet na tu olympiádu, ne? Nebo můžou, ale musí startovat pod tou neutrální vlajkou a mám pocit, že teda nemůžou startovat, že to bude jenom pro jednotlivce. Myslím si, že si nemůžou startovat, že nebudou startovat vůbec Rusy v kolektivních sportech. Takže tam psali, že si teda plánují udělat svoji olympiádu někde, tak jsme si říkali, co tam budou mít za sport. Tak říkali, že by tam mohl být třeba jako Godotky. Střelba na pohybí výterč, odminování Godotky. Pole na čas. A pak jsme si říkali, že by tam mohl být jako potápění. Jo? A v tom by jako ten Putin byl určitě dobrý a on by mezi tím jako vytáhl teda nějakou tu karafu. A ještě ten kůželník takový ruský na ta koule na tom provázku. Jo, to spečky, to mají moji rodiče na zahradě, to my hrajeme, to je dobrý. Moje mamka s taťkem to trénují, vždycky když tam přijedeme, tak nás potom i klepou. No jasně. Takže tam jsou takový jako, no hele. Griffy. No, jasně, oni nemají co dělat, důchodci to hrajou každý den, tak... Hodí to... faleš. A... Jo, přesně tak. Sejme to všecko. Buď všecko, anebo tam vlastně, když sejmeš, tam je 9, a když sejmeš samostatně v tom jednom hodu jenom tu prostřední, tak je za to jako nějaký speciální, jako nějaký speciální hody. A tam vlastně, když to sejmeš všecko, tak si to znova stavíš a hraješ znova, jo, ale to je dobrý. Na tom je teda blbý,
Náš taťka to má jako velký dřevěný ty kužele, fakt jako plný, oni jsou těžký, no, tak je to hrozný vždycky, kdo to má stavět. Tak to chceš furt stavět. To je hruza. No ale oni mají radost, že to s nima hrajeme, tak já si vždycky obětuju a stavím. Jo. Já jsem v dětství bydlel v Doubicích, jak tam měl Goťák tu chatu, teďka ne. No. A kamarád tam, on byl z Děčína, měl tam dědu a vlastně jakoby chalupu. A on to měl taky na zahradě, ten vynález. Tak jsme to tam taky hrávali občas. Ale víc jsme teda byli zasekli na ping-pongu. Furt v obíhajíčku jsme hráli celý leto. Já to mám 466. To je dobrý, to je pohodě. My vlastně jak chodíme na ten badminton, tak jednou jsme tam byli a bylo nás moc, tak jsme si dali ten ping-pong, ale já už jsem to dlouho teda nehrál. Tak to bylo jako, to bylo takový pěkný zazpomínání na starý časy, no. Taky jsme to hrávali hodně, jinak jsme to hrávali v té škole, že jo, jakože je strašně moc. Ale tak to byly takový ty ping-pongy jako ze zeměpisem, jo, a pak jsme to teda hrávali normálně, když jsme to chodili hrát. Teď už jsou na ty klidnější sporty. Šachy. No já jsem ty šachy hrál, hele. Ale šipky taky super, jako. No, hele, šipky to musíš jako stát, ale furt dobrý, jako. Jo. Ale ty šachy jsem hrál, hele. Jezdil jsem po těch turnajích, jako. A tak to pěkný turnaj, jakože dobrý, ale. No ale kámo, to jsem byl jako za celý den hodně jako unavený, jak tam furt jako přecházíš od ničeho k ničemu, to jako není zas taková sranda jako. No, ale tak spíš je to jakoby dlouhý, viď? No, je to takový zdlouhavý, protože to jako porazíš někoho hnedka, že jo, a pak čekáš, než oni všichni dohrajou. Tam seš od rána do odpoledne, víš? Přesně tak, no. To na tom jako bylo to jako přesně tak, jak říkáš, no. Taky jsem byl pár. To byla ještě jiná doba. My jsme to ještě hrávali vlastně s taťkou a i korespondenčně, tak to už se dneska jako nevede, ani už to nedává smysl. Co jaký momentu? Tam byly natištěný rovnou jakoby ty šachovnice, jenom se tam vždycky vyplňoval. Vypisoval. Teda v ruštině. Takže oni samozřejmě to byly jako výborní šachistí, že jo, materiál. Šachový časopis jsme odebírali, ty kráso. Možná ani ne jeden, možná i dva. No jinak jsou to celé. Jsme byli velcí šachistí s taťkou mým. A pamatuju si, když mě to učil, tak to bylo jako hodně nervy teda. Že mě vždycky porazil, teď mě to nebavilo, že? On říkal, a budeš to tady hrát, tak já jsem to furt hrál. A pak jsem do toho propadl, jako. Ten přístup, který on volil, úplně nebyl teda jako takový, jaký jsem si představoval. No a potom samozřejmě piškvarky jsme hráli v té škole. A lodě, přesně. A nevím, jestli se to ještě dneska, ale tak my jsme to asi taky hráli jako v takových jako vlnách, že se to hrálo, nehrálo, stejně tak ten ping-pong prostě. Jestli se to tam dneska vede taky, nebo ne, úplně. My jsme teda ve škole lodě, nevím, ale to si pamatuju se Sérou, to jsme hrávali. Ale jak říkám, podle mě to bylo takový nárazový, že jako dva měsíce valil ping-pong, pak valili piškvarky, pak valilo to, pak možná nic.
tak hlavně, že jaký jsou dneska možnosti a co bylo tehda, takže člověk jako se dostal skoro ke všemu, nebo jako ke spoustě věcí, že jo. Tak bylo to hodně, a tak to si říkáme furt, že jo, jsou takový omílačky, ale samozřejmě, že... No ne, tak ono třeba, že jo, tady na menších městech, tak bylo ještě o to míň, že jo, takže tady se jako taky nemělo takový možnosti, co určitě jako v Brně třeba. Jo, tak to asi jo. V tom jako si myslím, že jsou ty velký města určitě. Tak ten šachový kroužek byl de facto všude, že jo, to je strašně nenáročný. Třeba jo, to máš pravdu, třeba ta moje prostřední dcera, ta dělala tu gymnastiku, ona byla vlastně... Oddíl byl de facto všude zrovna takovýhle, že jo, byla nějaká druhá prostě v republice v něčem, tak to my jsme předtím bydleli na nějaké vesnici, kousek v tom moravském krasu, tak kdyby jsme tam bydleli, tak by se z ní nikdy ta gymnastka nestala, ale protože se pak přestěhovali do Brna, tak měla tu možnost a ta gymnastka se s ní stala jako. Ale to je v té prdeli, v tom moravském krasu by se s ní to prostě nikdy nestalo. To asi ona na to teda byla hodně dobrá, jo, protože to začala dělat pozdě. A stejně jí to šlo, přesně tak. A dokonce pak jsme měli ještě tu jednu dceru, která byla jako ještě o 3 roky mladší a ona byla tak, prostě nebyla tak ta pohybově nadaná. A stejně jí do té přípravky té gymnastiky vzali, protože si říkali, jestli to náhodou nemá po ní pět. Tak to neměla. Ale ta moje prostřední na to asi jako měla jako opravdu jako obrovský talent. No. Ale začala to prostě, nezačala to dělat ve 4, ale třeba až v 6 nebo v 7. A to už prostě nedoženeš. Ale jinak jako vlastně to vypadá moc pěkně a ona uměla takový třeba, ona to asi umí každá gymnastka, jo. Ale když to jako nevidíš, tak když to člověk vidí na těch videích, ale oni jsou schopni prostě dát, rozkročit ty nohy, stoupnout si na ty ruce mezi nohama, pak zvedne ty nohy prostě nahoru do svíčky a pak zase je dá dolů a celou dobu stojí na nohách, jo? Na rukách, jo? To je prostě neskutečné. A takhle ti to udělají 5x, jo? Jakože úplně... Tak to já jsem takzvaně rád, že se těma rukama najem, jak se říká. Hele, je to jenom o těch svalech, jako, hele, udělal bys to úplně stejně, kdybys jako to trénoval, jo, je to jenom o těch svalech, že mají prostě na těch, oni mají fakt jako ty, už teďka už to nemá, protože ona už to teď nedělá, takže zase trošku zlenošila, ale ona měla normálně na tom břechu ty pekáče prostě, jo, všecko, to bylo, já když jsem to tam, já, ona vlastně byla malá, jo, ona byla malá, když to, 7, 8, 9, 10, 11, myslím si, do 14 to dělala. A já jsem tam, když byla ještě malá, tak jsem tam pro ní jezdil vždycky, když to skončilo, protože ona tam chodila každý den po škole prostě jela a od 3 do 8, každý den, pondělí, úterý, středa, pátek, každý den tam chodila. Prostě těch 7 let, to se tam odrazí. No a večer jsme tam pro ní vždycky jezdili. To byla hrozná sranda, protože tam bylo plno těch malých dalších gymnastů a kluků gymnastí, jo. A teď ty jsi tam přišel a oni si tam chodili po rukách prostě a vykládali, jo. Hrozná sranda, jako. Co oni všecko uměli, jak se tím bavili, to bylo dobré. Akorát mě na tom vždycky mrzelo, jakože, hele, je to zůstane až do konce života, ta fyzička, to jí prostě už zůstane, má z toho jako pěkný to tělo, to jí vždycky zůstane, i ta ohebnost, kdykoliv se k tomu vrátí, tak si ta svaly dostane. Jediné, co mě to mrzelo, že to vlastně jako není kolektivní sport, no, že ty kolektivní jsou trošku lepší, toto byl vyloženě takový solový. Ale ty jejich věci dobrý. Jakákoliv, hele, jí podle mě hrozně to, že tam chodila pravidelně, že měla ten rytmus, tak to v ní obrovsky vyvolalo ten pocit té zodpovědnosti, že někam musí chodit. A to jí zůstalo. To je. Takže co vám mám říkat? Taková česká Bejlová, no.
No já mám teda buchtu jenom jednu vepředu, jak se říká vždycky, celou dobu, ale když jsem lítával na kole svýho času, tak jsem měl nohy namakaný taky vepředu. No tak, hele, já jsem byl teďka vlastně na, já jsem měl ten jeden den ten holter, takže mě to měřili, teď jsem byl v pondělí u doktorky, jako na, byl jsem tam na tom zátěžovém testu, jo, to sedíš na tom, nebo sedíš, takhle, hele, já jsem neseděl na kole, já jsem na něm ležel, to bylo zajímavé, ne, že bych seděl na kole, ale to byla normálně taková nakloněná plošina, na kterou jsem si lehl, měl jsem levou ruku natáhlou dozadu, na mě měly přicvaklý ty různý sondy, fakt jsem jako tak byl zakloněný hodně dozadu a jel jsem teda na kole, na šlapadle. Měřilo mě to ty vaty, já jsem tam viděl, myslím si, že, já nevím, co jsem viděl. Musel jsem vidět nějakou frekvenci toho šlapání nebo něco. No, takže tak jsem tam jel, 10 minut, no, asi deal určitě ne, on mě říkal, až nebudete moc, tak řekněte. Takže jsem tam něco jel, myslím si, že říkala, že v maximálce jsem měl 150 W. Ale fakt jako já nejsem žádný sportovec, takže to jsem měl asi jako na kraj. No to je jedno, ale když to jako zkrátím, tak vlastně mě řekli, že jsou úplně zdravý, že žádný prostě kyslíkový, nebo že žádný ucpaný cévy nikde prostě nemám, že to srdce je úplně perfektně jako vyživovaný. Tlak mě řekli, že mám jako miminko a ona mě říká, že já jsem tam šel do té ordinace, potom k té doktorce a ona mě říká, no, tak hele, jsme vám nic nenašli, takže jste jako úplně zdravý u nás. No ale nevíme, proč máte ty problémy, protože já jsem šel normálně vlastně před dvouma dnoma z obchodu, mám to tak 500 metrů mírného kopce a normálně jsem před tím barákem se musel, já jsem se musel vydýchávat jak borec, když doběhne stovku. No a on mi říká, no takže to máte všechno v pohodě. Pak mě teda řekla, co bych si mohl dát ještě za vyšetření. A já říkám, no. Říkám, ale taky bych mohl možná něco dělat, ne? Jakože by to třeba tomu pomohlo. Že bych začal se víc hejbat, protože prostě v tom mám jako obrovský deficit. A ona říká, jo, ale to je pro nás až ta poslední varianta. Tak mě ještě někam poslala. Ale co jsem si jako, co tím chci říct, že vlastně mě řekli, že jsou jako i v těch svých 50 letech jako fit, furt. Že bych se sebou měl něco dělat, teda. Když už jsou tak fit, tak bych to měl teda využít, jako. Tak. A to já jsem teda nikdy moc jako aktivně jako nesportoval. Jako, že bych třeba za mladá hrál fotbal, to ne, nebo hokej, nebo něco víc. A to byla teda jako jediná, jako jedna z mála věcí, z kterých jsem se jako bál, že bych měl ten info. I teď, ale ta pravděpodobnost je jako menší, když to je to všechno v pohodě. Se připojil, ukáže to tu. Když jsem tě podpořil. No. Nevím, kde jsi mě podpořil, kámo. Nedokážu ti říct vůbec. Úplně nevím, co myslíš. Vidím to tady, že jsi mě podpořil, díky moc, pane, díky moc, chlape. Akorát mě napiš, hele, jakou formou jsi to udělal. Protože jako vyloženě to tady jako asi nenapíše a nevím, proč to nedělá. Takže díky moc. Tak bych potřeboval vědět, jakou formu si to udělal.
bych se na to mohl podívat. Finančně to vím, ale jako kde jsi vzal ten odkaz, přes který jsi to dělal? Jako jakou formou, kde jsi našel ten odkaz, přes který jsi to dělal? Kde se to šlo přes Google? A jo, ten link, co je na Discordu, aha. Podívám se na to, díky moc. Díky moc každopádně za tvoji finanční podporu. Já mám několik lidí, co mě takhle jako posílá vlastně pravidelně tímto způsobem tu finanční podporu. Jo, někdo, mám tam pár lidí, kteří mají vyloženě nastavený, že ty jsi mě to poslal na ten PayPal, mě to přišlo. Já tam mám jako několik lidí, co mě takhle jako vlastně mají jako takový trvalý příkaz, kteří mě tak posílají. Ale jsou to malé částky, jako nic jako velký. Že mi tam jako něco takového jako chodí. Ale nevím, proč to přes ten odkaz na tom Discordu jako nejde. Já se na to schválně podívám. Protože chápu, že je to škoda, že se to tady. Hele, a teďka zajímá, nesledujete nikdo toho Geekboye? Občas. A on teďka vydal video o tom, jak vydělává, to jsi neviděl? Jo, to jsem viděl, no. Co tam říkal? Tak jenom v kostce. Tak jako o spoluprácích a... Jakože říká tam spoluprácích s firmama, co má? No, říká, že právě zrovna moc nemá, ale že se nějaký asi objeví. Ale že si de facto jako všechno kupuje. Říkal tam, jo, že si za nějakou dobu, že utratil půl milionu za ty testované produkty. On je potom jako zpětně vlastně odprodává, že jo, jakoby jo. No, jasně. No, hele, já si myslím, že ten jeho model je jako na tom postavený, že jo, on jako moc nechce, aby oni mu to posílali. Právě to že si to chce kupovat, aby to mohlo... Že z YouTube má kolem 60 tisíc, tuším, že říkal, měsíčně. A že to de facto padne jako vůbec jenom na nájem a takovou jako režii de facto jako na nule z tohohle. Říkal, že platí snad kolem 30 tisíc s elektrikou nájem za studio. No hele, ono to jako naskládá, že jo, to je prostě... Nějaký lidi platí, že jo? Tu máš jako třeba jenom jestli využívá ten Adobe ten jejich program, jo, tak ten stojí podle mě zhruba nějaký 12 tisíc za rok, takže to je třeba tisíc jako měsíčně, používá svoji nějakou doménu, má svůj nějakej web, to musí stát něco, jo, má, vlastně používá ten zkracovač těch odkazů, to prostě stojí něco ročně, jo, ten zkracovač odkazů stojí třeba 4,5 tisíce na rok, ten web ho musí stát třeba 10, 15 tisíc na rok, jako, no to jako naskáče, no, strašně, tady v takových těch úplně jako nenápadných, jednoduchých platbách, co jako zaplatíš. A že prostě donaty, že jo, od lidí a členství a ty má ty odkazy, jako máš ty na... Jo. Já jsem se jako inspiroval od něho. V tom on ty věci dělá dobře a vlastně to musím říct, že jako funguje moc pěkně. Já to teďka ještě trošku jako rozšířím, protože zase já... proto já jsem se na to video nedíval, protože se tě na to ptám, protože úplně se na to nechci úplně moc dívat. Protože bych věděl plno věcí. To já jsem ti zase asi tohoto typu neřekl, on tam o tom povídá docela jako obštírně. Takže já si podle tu pamatuju, takže tady máš takový víc. Já jsem vlastně viděl, že on ty, jak já mám, tak on to má, a to mě nikdy nenapadlo, on to má vlastně i ve slovenské mutaci ty svoje odkazy. A je toho dává to smysl, protože kluci si to budou kupovat samozřejmě podle mě na české alze Češi a na slovenské alze Slováci. Takže to já taky jako udělám na ty slovenské odkazy. On to tam taky má.
jako moc pěkný web k tomu svýmu kanálu, kde vlastně má ten seznam těch testovaných produktů, má tam, sbírá tam ty informace o těch svých produktech, jako zařazuje je různě do různých tabulek, hele, to má moc pěkný. Jestli budu streamovat ještě City Skylines. Hele, zatím to neplánuju. Já vím, že k tomu teďka vlastně vyjde ten nový obsah, což budou ty, když to řeknu, ty plážový letoviska nebo něco k té vodě tam jinde. Oni vlastně teďka povolijou ty mody do té hry. Hele, já musím říct, že v konečném důsledku nakonec já jsem se dostal v té hře do takové fáze, kdy mě to jede, to jako není problém, ale mě to jede tak, že to mám puštěný na maximální rychlost a jede mě na trojku a jede mě to, jak kdybych to měl puštěný na jedničku. Prostě ta hra není v mé velikosti a to teda si nemyslím, že by to měl být problém mýho hardwareu, to 100% ne, jako. A ta hra prostě jako fakt jako není schopná je. Optimalizace nula. V tom jako, když jsem měl město 50 000 lidí, tak dobrý, ale když jich tam mám teďka 150 a chceš si jako posunout ten čas, tak tam prostě nejde posunout ten čas, protože ty to dáš na tu maximální rychlost a jde to jako normálně. Tak to je jako nehrat, to je jako fakt jako už pak nehratelný. Což je obrovská škoda té hry. Ten. Takže momentálně to, a hele, co si budeme vykládat, oni s tím jako stále nedokážou hnout, jo, protože u každé normální hry vyjde DLCčko, do 2 měsíců vyjde jako DLCčko, jo. Tak to prostě je, bylo to tak Planet Zoo, u všeho to tak bylo, u Farmingu to tak je, u každé hry to tak je, jo. A oni po 5 měsících vydali první, jo, velkou slávu. Na ty konzole to stále nevychází, nemám zprávy o tom, že by to mělo na ty konzole vyjít. Což znamená, že s tím prostě, že to nedokážou furt jako optimalizovat. A když se mrkneš vlastně na statistiky hraností těch her, tak je fakt jako teda pravda, jak to psali ti borci na tom Vortexu, že ten původní SimCity Skylines je momentálně víc hraný než ta Vulkan. A jako vypadá to pěkně všecko, to já si jako nemůžu stěžovat, ale já mám prostě jako dobrý počítač, jo. Ale většina těch kluků, co si to chtěla zahrát, tak prostě takový počítač nemá, jo. Takže to bylo pro ně jako nehratelný. Hele, viděl jsi tu hru s tím metrem, tak náhodou. Hele, vím, že to je. Mám jenom jako vizuál. Neviděl jsem to, ne. Já jsem se na to ještě nedíval, oni to hráli na tom Vortexu, to vím. Taky, no. Ale jako takhle nakouknutí fakt jako zajímavé. Na hraní ještě asi ne, zaprvé je to early access, je tam jenom jedna trasa, jeden vlak. Ještě je to jako v počátku totální, ale fakt to je zajímavý, hezký, jako co se dá říct. No to je, ale to je pro ty, jak jsem to tady říkal, jako pro ty kluky, co... Pro vláčkaři. Ano. A dokážou tomu dát tu přidanou hodnotu, jakože umí o tom vagónu mluvit a říct tu historii a no tak jasně, ale ty se nás můžeš podívat do té soupravy, jo. Že jo, ve který jsi jezdil, jakoby. Jo. Ze starých čas. No, já vím, že jako zajímavý bylo, že ten, zdraví Mildu, čau, chlape. Zajímavý je, že on si na to udělal ten startovač, nebo jak se jmenuje ta platforma, že jo, aby získal nějaké ty peníze. Mě zajímalo, že... A vybral to za chvíli. No ale on chtěl jenom 75 tisíc, jo. Mně vlastně přišlo strašně málo, jo. Že obrovský málo. Já jako musím říct teda jednu věc. Ten borec, co udělal tu vlakovou hru, ten Railroad, co jsem vlastně streamoval a to, tak já vlastně to, ty krásu, jako to sleduju a podle mě on už na tom byl hodně dobře, než tu hru vydal. A teď jsou vydat, a hrávalo to podle mě tak 100-150 lidí denně, jo.
což je jako podle mě určitě super číslo na takovou hru, jakou on má, jo. Protože třeba Last Train Home podle mě hraje tak 300-400 lidí denně, jo. A teďka tu hru toho borca s těma válkama hraje 1000 lidí denně, což je jako neskutečný. Takže některé ty projekty, když takhle vyjdou, tak jsou super. Musí do toho být teda jako určitě nějaká jiná. Proto mě vlastně přišlo jako 75 tisíc jako strašně málo. A oni to taky myslím někde rozebírali, on to de facto má jako hotový. Asi tam jde o to jenom přidat ty modely a nevím jako... Já jsem to neviděl, to video, ale... vlastně. Já jsem četl jenom... To tam je představovali, oni mají smysl dvě videa, v jednom to představujou, v jednom to hrajou. Hele, já poslouchám od toho Honzy Modráka. No. Jediný podcast, který já si předplácím, tak je ten Modrák and Friends. Já už jsem tady o tom jako párkrát... A na čem to máš? Nebo... Hele, on to má, on to, já si to pouštím na Hero Hero, jo? Jsem to našel někde. Můžu ti na to poslat odkaz. To je jako, hele, já si to poslouchám proto, já už jsem to říkal určitě, protože tam jsou rozhovory, které nikde jinde neuslyšíš, jo? Polrajcha to slyšíš všude a tady tyto, ale tam jsou fakt jako jsou ti porcisté, co povídají o těch hrách, jo? Co je teda zajímavý, slyšel jsem tam o každé české hře, o každé, na kterou si vzpomeneš, byl tam ten borec, co udělal ten 1428, ten Selezien, byli tam ti z toho Omnibuletu, byl tam ten, co udělal to Bzzzt, byl tam nějaký borec, co dělá nějakou faraonskou hru, byli tam z té Amanity, všecko. Všecko to je i na tom Vortexu. Ale nikde jsem neslyšel o tom borcovi, co dělá tu vlakovou. Nikde. Buď on nikam nechce jít, což může být jako varianta. Jo. Ale tak by ho podle mě jako mohli jako zmínit. Jo. Ale prostě o něm jsem neslyšel vůbec nikde nic. Jo, počkej, viděl jsem jednu recenzi. Nakonec někde recenze vyběhla. Na Gamesu možná, Games.cz. Jo, bylo tak. Tak tam někde jsem to viděl, ale ti borci z toho Vortexu jako zajímavý. Na to, jak oni hodně podporují ty české hry, věnují se jim, vždycky se snaží ty vývojáře jako nějakým způsobem zviditelnit, tak o Poldovi mluvili kolikrát, o všem, tak tady toto hele mě jako zajímavé. Něco zatím asi musí být. No asi jo, protože, hele třeba nechce, no. Já vím, že prostě to vím od toho Zidona, že ho zvali, aby přišel na rozhovor, aby jim vykládal o modování do Snowdena. A on jim to... Jedině, že by si on vysloveně jako přál, že by jako požádal, aby o tom jako by nemluvil a to by musel... Jako proč by se to neobjevilo od někoho jiného, někde Indian by to mohl udělat. Nikdo, nikde to nepadlo. No tak takhle, on ten Peťa od nás jim to na tom, že jo, on to tam psal, on jim to tam jako vlastně v tom jejím Discordovým serveru dal vědět. A ten Zdeněk mu tam vlastně napsal, že o té hře vůbec nevěděl. No, hele, tak to je jenom taková jako synkopka, že za mě je to jako velice, velice úspěšná hra, protože míří na tu komunitu těch váčkařů. Navíc je jako obrovský multi, jako vlastně do světa, že jo. To já si myslím, že ono to právě jako ani reklamu nepotřebuje, protože kdo, jako stejně obyčejný člověk si to nejspíš jako ano. Nezahraje. A ty svý lidi si to najde, respektive ty lidi si to najdou. Jo, jo. Oni si to mezi sebou řeknou, že jo, já hraju teď tohle, to je dobrý, jo, ty jo. A teď tam jsou ty japonský nádraž, tam jsou prostě všecko, takže to jako, to má tu komunitu, jako má obrovskou. Hra se jmenuje, kámo, Railroad, ale je to fakt jako specifická hra, jo. Jako není pro každýho, fakt je to jenom pro ty vláčkaře. A nebo možná ještě pro nějaký jako kdo jako logický vyhledával, tak by to mohl taky jako teoreticky pojmout jako, nějak. Jako za mě to musí být obrovský úspěšný, protože jak říkám, on mě tenkrát psal, když to šel vydávat, že jich dal, mám pocit, že 100 tisíc. Tak já si myslím, že po tom, co to vydal, z toho i lehce jsou tak dalších 100 tisíc jako prodal. Což je super. Ale může to i růst, věď. Pomalu nějak. No, takže
Takže my máme 4 km do konce, bude to konec jako dnešního streamu, máme 21.48, to se to pěkně natálo. Já se podívám, no nepodívám, to je zbytečný, nám žádný kilometry asi nenaskočili, když jsme jeli celou dobu, ale tak kdyby náhodou, to se nahoduje blbec. Tak se podívám, kolik máme a co nadělali Portugalci. No hele, 2 milióny 117 tisíc. A Portugalci neudělali nic, takže 2 milióny 117 tisíc. No tak to jim prostě utíkáme úplně 7milovejma krokama. Takže toto bude vážení poslední zakázka dnešního streamu. Už přidali do této cesty zvěř, která přijde přes testu, ale já jsem viděl, že to někdo ukazoval. Vaskon ukazoval, jak mu tam běželi ty srny nebo něco. Tak, odevzdávám. Tak, kluci, já odejdu tady z toho chatu a pak se vrátím do toho, do té rumky tam. Jo, zatím, čau. Zatím. Čus. Tak, takže. Pro dnešek. Já jsou legenda, ale to už jsou jako dlouho. Takže, pro dnešek je to všecko, je to poslední zakázka dnešního streamu. Pěkně jsme to odvozili, hele, super. Já se tady podívám, jak bych si to tady tak... Dobrý pohled, takže. Tak, takže poslední zakázka dnešního streamu, dali jsme Brno, Mnichov, Mnichov, Remeš, Remeš, Playmout, Playmout, Glasgow. Nás čeká ještě minimálně zakázka Glasgow, Kalmar, což bude 1600 km, ale je to včetně teda, včetně trajektu, takže uvidíme. Pro dnešek je to všecko. Fotit, hele no, tak fotit se můžeme, to se určitě můžete poskládat, vyfotit se můžeme, to není problém, to asi supro, to jsme zapomněli, takže to máš pravdu, takže se někde naskládejte, vyfotíme se, každopádně pro dnešek je to všecko, další stream, zítra 18 hodin pro všechny lovce, jedeme lov na Grey 12, v neděli bude mimořádný stream z ETSK, pojedeme zakázku Brno, Korzika, je to nějakých jo, já nevím, kolem 2000 km, tam bude jedna taková zakázka kontinuální, potom když bude čas, tak si dáme, hele, ještě nějakou další, to bude v neděli od 18 do 21 hodin, blíží se poslední týden v rámci naší akce 10 000 jarních kilometrů, my míříme na top 3 v traky, takže si to nechceme nechat ujít, proto do toho začneme tolik šlapat a samozřejmě, příští pátek je mimořádný 12-hodinový stream z ETSK. Začíná ve 12 hodin na oběd a jedeme 12 hodin do půlnoci, takže když budete mít příští pátek čas, náladu, tak se můžete kdykoliv stavit. My tady pojedeme ten 12-hodinový kontinuální ETS konvoj na kanálu Krobot, kde plánujeme jako úplně kompletně těm borcům v tom traky úplně odběhnout. Takže pro dnešek je to všecko. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře, Inlamovi, díky moc za finanční podporu, Byťovi díky moc za finanční podporu, Carlsonovi díky moc, stejně tak Vláděvi Hamzovi díky moc za finanční podporu, Michali Rajmanovi díky moc za odběr a Tonko Brázdovičovi taky díky moc za odběr. Užijte si pěkně zbytek dnešního večera, užijte si pěkně víkend, mějte se fajn a zatím čau bando.